večer všem. Jmenuji se Roman Šimík a je mi 56 let. Na volebním lístku mého povolání si budete moct přečíst, že jsem architekt IT bezpečnosti, rodopisec a občanský aktivista. Ta moje profese, informační nebo kybernetická bezpečnost, dělám celý život od skončení vysoké školy. Byl jsem na několika místech, v několika bankách, všude jsem se zabýval touto oblastí, která je dneska poměrně aktuální, protože kybernetická bezpečnost, její důležitost je asi každému jasné, že bude stoupat. Rodopisec, to jsou moje kořeny, protože já pocházím, nebo pochází můj otec, můj děda, můj praděda, mohl bych pokračovat 10 generací dozadu, všichni moji předci žili tady na Havlíčkobrodsku. A já se zabývám výzkumem rodokmenů a zjistil jsem, že si tady ten první Adam Šemík koupil někdy v polovině 17. století chalupu a od té doby vlastně všichni Šemíci, kteří žijí po celém území, mají společného předka. Tak to je ta druhá věc. A třetí věc, občanský aktivista. Před minulými volbami jsem se stal ambasadorem rekonstrukce státu. Pomáhal jsem v této iniciativě při sbírání podpory od kandidátů. Po těchto volbách, co byly na podzim, změnila tahleta iniciativa trošku postup. Vymysleli takový projekt, který se jmenuje Mantinely demokracie. Teď třeba bych mohl někdy později říct si. A v těchto dnech tahleta iniciativa sbírá podporu pro připomínku pro kandidáty, aby se připojili k demokratickým hodnotám, kde se to chvíle pro Senát. Už jenom na závěr, jsem ženatý, mám 3 děti a 2 vnuky. To je asi tak Začátku. Děkuji. Poprosím dalšího kandidáta, pana Tomáše Buského. Má číslo 4. Řekni hezký večer, milé dámy, vážení pánové. Jako řečeno, jmenuji se Tomáš Buský. 10. rokem dělám starostu obce Vysočina. Nevím, jestli vám to úplně něco říká, asi nejznámější naše místní části Veselý kopec, takže to je tam u nás trochu zvláštní tím, že jsme vojdenice Dřevěkov, Svobodný Havry, Váčov, Veselý kopec. Ani jedna místní část se nemenuje Vysočina, ale dohromady jsme Vysočina. Takže 10. rokem dělám starostu, jsem ženatý, mám dvě děti. Jdu do toho proto, protože mojí takovou velkou snahou, velkou parketou je zachování venku a venkovské oblasti. Nelíbí se mi, jak se nám venkov zavírá, jak se nám zavírají prodejny, pošty. Takže proto jsem se rozhodl, že budu vlastně kandidovat v těch senátních volbách. A když se nám představí, tak jsou koníčky, turistika, běh, sport, kultura. Takže tolik za mě. Děkuji. Děkuji. Poprosím dalšího kandidáta, číslo 7, pan Emanuel Žďánský. Dobrý večer, tak jsem byl představen. Já pocházím z tohoto regionu, z Třebošnicka. Manželku mám docela Havlíčkobrodská a 33 let dělám genetiku. V roce 85 se mi podařilo poprvé v Československu provést prenatální DNA evidenci. Takže jsem potom byl pozván do zahraničí. V roce 89 jsem odjel do Skotska. Ty 4 roky jsou proto, že jsem nikdy nebyl v žádné straně a tehdejší režim mě odmítal pustit. Tam jsem byl rok, pak jsem byl 3 roky v Kanadě a 6 let v Norsku. Vidíte, že jsou to země s nejvyspělejší demokracií. V tom Norsku jsem načich tou skandinávskou demokracií a byl jsem tam svědkem prvního semínka rušení senátu, protože Švédové mi říkali, my jsme rádi, že jsme senát zrušili. Nikomu se po něm nestýská. Takže když jsem přijel zpátky, tak jsem si udělal takovou analýzu, jak to s tím senátem je. A zjistil jsem, že ten náš senát je opravdu velice uvedený. Takže jsem se rozhodl už před 6 lety kandidovat poprvé. Takže jsem dostal 7% a měl tehdy i dneska mám pouze 2 body. První je pokusit se senát buď reformovat, anebo zrušit podle švédského nebo bavorského vzoru, nebo případně slovenského, tam taky senát není. A být senátorem čestným, to znamená celý plat a všechny příjmy senátní dát
z polovičky na věci, které učí přímo voliči, a z polovičky na DNA prevenci, kterou už jsem tady několikrát rozjel. Děkuji vám a poprosím dalšího kandidáta, pana Jiřího Hynka. Dobrý den, já děkuji vám všem, že jste přišli, děkuji spolukandidátům, tak trochu děkuji i těm, co nepřišli, protože si nedokážu představit debatu ve 14 lidech. Sám vím, že když jsem kandidoval na post prezidenta České republiky, tak se nás scházelo 8 a někdy to bylo trochu víc utáhne, tak doufám, že to dneska tak utáhne nebude. Je mi 58 let, mám 4 děti, když se podíváte na Wikipedii, tak si můžete přečíst, že se tam píše politik a ekonomický diplomat, ale na vizitce mám napsáno prezident Asociace obranného a bezpečnostního průmyslu, ale z té skutečné ekonomické diplomacii se věnuju velmi významně, protože pomáhá českým firmám dostávat se na zahraniční trhy. V Senátu bych chtěl působit ve výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost, protože bezpečnost mi je velmi blízká, stejně tak i zahraniční politika, ale čím dál tím více zvažuji, že bych působil i ve výboru pro evropské záležitosti, protože ta přemíra evropských směrnic, regulí a omezování naší národní suverenity je natolik velká, že si myslím, že je potřeba, aby v tomto výboru byl někdo i s jiným hlasem než s tím hlasem přitakávacím. Tady zaznělo něco o švédském senátu. Já doufám, že nechceme jít stejnou cestou, pokud vím, tak Švédové zrušili senát za podmínek, že senátoři měli doživotní rentu, aby hlasovali pro zrušení. Tou cestou bych opravdu nechtěl jít. Nicméně je pravda, že úloha senátu je velmi důležitá federální uspořádání nebo ve spolkové zemi, ale v zemi, jako je Česká republika, určitě je diskutabilní jeho role. Nicméně, když se podíváte na ústavu, ústavní zákony, tak kdyby se měl rušit senát, tak se moc může koncentrovat v několika rukách a tady zaznělo, že a to asi chceme všichni, aby demokracie byla zachována. Možná, že každý z nás máme jinou představu, jak zachovávat demokracie. Já se přiznám, já nikdy nebudu zachovávat demokracii přes rekonstrukci státu. To nikdy. Já vždycky budu bojovat za demokratické volby, ale jejich výsledky budu respektovat. Nebudu nikdy chodit demonstrovat za to, že volby dopadly jinak, než jsem chtěl. Prostě příště budu bojovat lépe, budu si prosazovat své názory lépe, ale nikdy nebudu zpochybňovat výsledky voleb, ať jsou to jakékoliv volby. Takže to je na úvod z mé strany všechno a děkuji vám ještě jednou za to, že jste přišli. Děkuji panu Hynkovi a poprosím pana Jaroslava Hájka. Já jsem Jaroslav Hájek, pocházím z úpatí Železných hor Střemošnice. Pracuji jako pedagog v umělecké škole. Jsem ženatý, mám 2 děti a nebudu tady teda dlouze rozvíjet všechno, ale do Senátu jsem chtěl kandidaturu proto, že kromě velkých cílů, jako tady nasadili kolegové, tak především bych chtěl v Senátu zastávat voliče a snažit se, aby ve svém obvodu, ve svých vesnicích a městech se jim podařilo udělat svou pomocí to, co opravdu chtějí, a ne aby si ostatní nahoře rozhodovali jenom to svoje a občany se tak nějak spolky kašlali. Takže proto bych spíš chtěl v Senátu zastávat z velké části své voliče. Asi to nebude. Děkuji panu Hájkovi. Já si ho dovolím ještě doplnit. Pan Hájek kandiduje za stranu KSČM. A ještě tady nezaznělo, že pan Hynek kandiduje za stranu Realisté. Ještě doplním s podporou Svobodných a s Patriotů. Chtěl jsem to říct, ale děkuji. Tak poprosím dalšího kandidáta, pana Hynka Blaška, kandidující za SPD. Dobrý večer, dámy a pánové. Já kandiduji s podporou, což je... Je to členem této strany a nikdy už nebudu členem žádné strany, maximálně mysliveckého spolu. Abych se představil, je mi 63 let, celý život, vlastně
celých 19 let jsem strávil v armádě. Vykonával jsem funkce od velitele čety až po velitele postavu okruhu, kdy jsem velel společným silám 3 roky, což bylo dohromady pozemní vojsko a letectvo. Takže armádu mám maličku a samozřejmě dnes, co vidím, co se s tou armádou děje, jaké strašlivé kotrmelce. Prostě ta armáda i za mého působení a i v současné době dělá, to je naprosto nepředstavitelné. A kromě jiného doufám, že budu mít, pokud budu zvolen, šanci do těchto věcí zasahovat. Těmhletěm věcem týkajícím se takového mého, jak bych to řekl, výrazu v tom senátu, patří to, jak už tady bylo třeba zmíněno, že vymahatelnost práva v této republice je prostě katastrofální. Za další, jeden tady z kolegů říkal vylidňování malých vesnic z důvodu toho, že tam není infrastruktura, obchody se zavírají, pošty se zavírají a tak dále a tak podobně. Je to hodně, co by člověk rád za tu dobu stihnul, takže já to tady všechno vyjmenovávám. V poslední řadě k té mé činnosti jsem 6 let důchodu, bohužel, a musel jsem odejít na vrch na vrchu svých sil, což mě irituje do dneška, ale díky panu Vondrovi a dalším prostě jsem musel odejít. Jsem činný ve spolku Přijdu včas, jsem jeho patronem. Tento spolek se zabývá bezpečností dětí na dětských hřištích a vůbec obecně bezpečností dětí. A s tímto spolkem spolupracuji už 9 let. Myslím si, že máme v tomto velké úspěchy. Už jsme vlastně po celé republice se nám podařilo některé ty záležitosti vyřešit a jsem tomu hrozně rád a věřím, že budu v tom nadále pokračovat. Děkuji panu Hinkovi Blaškovi a na závěr člen ODS a starosta města Havlíčkův Brod Jan Tesl. Hezký dobrý večer. Mám tu výhodu, že vás zde mohu všechny přivítat, protože jsem městský, jsem z Havlíčkova Brodu, takže vítám všechny vás v sále, i kolegy, kandidáty do senátu. Co se týká mého věku, dneska je to 55 let, co jsem se narodil, takže ještě navíc slavím narozeniny. A do voleb do senátu mě nominovali hned 3 volební uskupení. Byla to Občanská demokratická strana, byly to starostové a nezávislí a byly to starostové pro občany. Jak již zde bylo řečeno, jsem starostou města Havlíčkův Brod, jsem starostou města 8 let, do komunální politiky, vlastně do veřejné správy jsem vstoupil v roce 2006, takže mám za sebou 12 let zkušeností, které bych právě chtěl vyřešit v senátu. Co se týká mých koníčků, je to určitě cestování, jsou to šachy a moje největší výhra je bezesporu Jsi Honza. Děkuji. Pojďme na další otázku. Na další otázku jsem si připravil takovouto. Co je podle vás hlavním úkolem senátu? Možná nebude úplně od věci začít s panem Žďárským. Ten možná bude velice rychle hotový se senátem a vy mu potom budete moc oponovat. Takže poprosím všech případek o krátkou odpověď. Zkuste to pár věta. Senát, aspoň tak jak se deklaruje, tak by měl mít vysokou demokracie. To jsem slyšel odkrát jako protiargument k tomu mému názoru. Já jsem si udělal analýzu chování senátu až v dnešku a zjistil jsem, že demokracii tady v tomto státě nikdo nepodržel. Když byla opoziční smlouva, tak ten pokušil musel zachovat ústavní soud, několik senát hlasoval pro. A to je další podpora toho, že vlastně demokratická pojistka není. A ten švédský i ten bavorský model, nakonec i ten slovenský, má daleko větší pojistky demokracie, než je senát. Zde to zajistit i senát. Děkuji. Tak poprosím pana Tomáše Huxného. Úloha senátu, tak vlastně to definice tady zazněla.
Já ale jasným pejakým nesouhlasím. Já si myslím, že Senát je důležitý ze své pozice starosty, byť malý obce, ale poměrně hodně se angažujeme ve Združení místních samospráv, tak v Senátu občas jednáme a právě mám pocit, že v tom Senátu se nechá spoustu věcí domluvit i napříč politickými stranami, že to není jenom o tom, kdo tam je za koho, ale je to o tom, co se tam ve skutečnosti řeší. A já si myslím, že bychom ten Senát mohli trošku pojmout trošku jinak, trošku víc regionálně, trochu více otevřít lidem, že to není jenom o tom, že tam uděláme den otevřených dveří a pozveme veřejnost, ale že by ty senátory měly být maximálně v tom svým regionu. Jo? A asi ideálně, když tam jsou pořád. Takže já vidím, jak budu jít do funkce Senátu. Takže Senát jako spojnice s regionem. Ano. Tak poprosím pana Tesla. Tak já bych řekl, že Senát tou pojistkou demokracie skutečně je, a to, že to zatím nebylo potřeba, neznamená, že bychom ji měli rušit. Protože já mám životní pojištění, ale protože jsem zdravý, tak se to životní pojištění přece nebudu rušit. Naopak je to tady pro tu dobu, až by bylo zlé. A samozřejmě ten hlavní úkol je posuzování zákonů a určitě každý z nás z praxe známe řadu zákonů, které poslanecká sněmovna nějakým způsobem schválila. Potom šli do Senátu, ten Senát ty zákony upravil a poslanecká sněmovna je potom této podobě přijala. Takže já si myslím, že ten význam Senátu je určitě důležitý. Děkuji. Pan Jak Vlaško, prosím. Že, dámy a pánové, já bych řekl, že v současné době to složení Senátu tak, jak je, neplní svoji úlohu, protože hlasuje mnohdy proti zájmům České republiky a proti zájmům občanů. A pokud tomu tak bude i nadále, pokud se tam zase dostanou lidi, kteří s nima potáhnou za jeden pro vás a budou hlasovat, tak jak jsem říkal před chvilkou, tak prostě to není žádná pojistka demokracie. To Česká republika je svrchovaný stát. Evropská unie na nás valí cosi, Macron nám stále vyhrožuje, čeká, kdy na Maďary pošle tanky. To přeci není normální tohleto. A Senátu zvedají ruce pro to, aby se věci dělaly tak, jak se dělají. To přeci není myslitelné. A proto si říkám, že pokud se tam dostanu, tak zásadně. Mojí zásadní prioritou je svrchovanost České republiky a zájem občanů této republiky. Ne, že jim někdo bude brát zbraně. Ne, že někdo je bude tlačit někam jako stát druhé kategorie. Neexistuje. Buď jsme si všichni rovni a přestanou ty výhrušky, anebo nechť to dopadne jak se Sovětským svazem, ať si jde každej posvět. Děkuji. A mohl bych vás poprosit o nějaký konkrétní příklad, kdy Senát hlasoval proti za příklad ty zbraně. Dobře. Rozumím. Tak, poprosím dalšího vystupujícího. Jenom, abyste se nás tady s Jirkem Blaškem pro vás nepletli. Jinek je Jinek křestním a já jsem Jiří Jinek příjmením, abyste pak ty volební listy někde nepomíchali. Senát, samozřejmě jeho úloha je zákon. Jednoznačně to je ta jeho hlavní úloha. Pouze teda bohužel zákon o rozpočtu České republiky, ten Senát neschvaluje, jinak ostatní zákony má věci se k něm vyjadřovat, schvalovat, dávat a připomínky. Proč já jsem se rozhodl kandidovat do Senátu? Ta poslední kapka byl prosinec loňského roku, kdy více než 100 000 petentů podepsalo petici proti odmítnutí evropské směrnice omezující práva slušných občanů, bezúhonných občanů držet zbraně. Vláda schválila změnění zákona, byl to ústavní zákon o bezpečnosti České republiky. Velkou převahou v poslanecké sněmovně tento zákon prošel, ale Senát, jednotliví senátoři se zachovali naprosto bez respektu k názoru občanů a zahráli si na jakousi elitu, neboť oni všechno ví nejlépe. Když budete sledovat její projevy, ty projevy byly mnohdy nekompetentní až arrogantní. A to byl ten poslední moment, kdy jsem se rozhodl jít do toho Senátu, protože on může pomoci, ale při nevhodném složení může i škodit. A diskuze o tom, jestli Senát ano nebo ne, on tady je a je potřeba ho obsadit tak, personálně,
aby to bylo ve prospěch občanů České republiky. A to, jak by se zachoval pan Dovry, se zachovává, tak není. Jinak o tom zvedání s ohledem na Maďarsko to nebyl Senát, ale to byl Europarlament a za ty europoslance se stydím. A ještě více stydím za ty poslance, europoslance, kteří hlasovali pro uvalení sankcí na Českou republiku. Byl to pan poslanec Niedermayer, který jste designali, ten, kdo tady celý kandiduje, a pan poslanec Štětina. Jak může člověk, který je zvolen občany této země, hlasovat za sankce vůči vlastní zemi, které zaplatí občané této země? Ale to je Europarlament a tam budete mít možnost své názory vyjádřit příští rok v eurovolbách. Ale Senát to nebyl. Dobrá, děkuji. Poprosím dalšího kandidáta, pana Jaroslava Hájka. Jaká je tady podle vás, co je hlavní úkol Senátu? No tak hlavní úkol Senátu je daný v zákoně, co, nebo má to dáno, co má dělat. Pravda je, že Senát to, co má dělat, neplní z větší míry, poněvadž se zastává úplně jiných věcí nebo jiných vrstev lidí, než obyvatel této republiky. A je teda chyba, že ty senátoři nepracují pro občany, ale jaksi pro nadnárodní korporace a pro jiné. Určeno, co má dělat, nedělá to. Měl by pracovat pro obyvatele této země, nedělá to. Asi takhle. Já bych to víc nevěřoval. Dobře, děkuji. Tak poprosím pana Šeníka. Jaká je podle něj, jaký je hlavní úkol Senátu? Jak tady bylo zmiňováno pojistka demokracie, ono to zní trošku jako kliše. Jistě budeme všichni rádi, aby za tu záchranu brzdu nikdo nemusel dát. Je to skutečně jenom pojistka. Ale to hlavní náplň toho Senátu, že je vlastně jakousi revizní dílnou parlamentu České republiky. To znamená, všechny zákony, s výjimkou třeba některých, jako je rozpočet, má možnost ten Senát upravovat, korigovat, případně vracet zpět. To je jeho hlavní náplň ve výborech nebo v plénu. A další věc a výhoda toho našeho Senátu je, že se postupně obměňuje co dva roky od třetinu nových senátorů, to znamená to rozložení v Senátu by mělo být jiné, než je v poslanecké sněmovně, takže je to jakási vyváženost proti té poslanecké sněmovně. A tím, že senátoři jsou voleni přímo, tak je tam i ta vazba na ten region, za který kandidují, a myslím si, že důležitou funkcí každého senátora je být jakýmsi ambasadorem toho svého regionu, jenom tomu ombudsmanem pro občany a jakýmsi lobbystou pro starosty a starosty. Děkuji. Já jenom ještě doplním vlastně k struktuře diskuze. Kdybyste někdo chtěl například zareagovat na svého předřečníka, stačí se přihlásit, samozřejmě bude vám dán prostor a brzo dojde i na dotazy z publika. Takže já přejdu k dalšímu dotazu, další otázce. Nebo odpověď bude pravděpodobně velice stručná. Abychom trošku proházeli to pořadí, ve kterém odpovídáme, tak teďka budeme odpovídat zase sestupně podle čísel kandidátů. Ta otázka zní: plánujete ve svém volebním obvodu otevřít kancelář senátora? Pokud ano, tak kde? Takže poprosím pana Tecla, který má to. Samozřejmě, že ano, a byly by nejméně dvě, jedna by byla v Havičku, druhá by byla v Chodíně. Děkuji. Další je pan Hinek Bašo. Tak samozřejmě, abychom se přiblížili občanům, a je to tento volební obvod senátorský je velice tak nějak divně členěn, takže samozřejmě nachází se v něm dvě velká města, jak už tady byl předřečník řekl, tak rovněž usilovat o to, abych byl blízko občanů na Galičku a byl takový. Děkuji. Další na řadě je pan Jaroslav Háje. No, myslím, že otázka nebo odpověď bude stejná, Haličku, Brod, Chrudín, neboť do obou měst.
Děkuji. Paní Jiřině. Jsem přesvědčen, že to snad ani nejde nemít kancelář senátní v daném obvodě. Je to dobrým zvykem. To je dobrým zvykem. Jsou skutečně otázky kriminalistice, cituji Cimrmana. Samozřejmě, že ano, mám dokonce vybráno, ale zatím to nebudu říkat. Dobrá. Mě právě, já jsem se ptal, protože... Ne, to nejde, to nejde, ten... jako senátor zadaný obvod a pochopitelně musí mít kancelář, aby se mohl potkávat se svými občany, dokonce objíždět. Já sám jsem kluk z vesnice, větší Spádové, 2200 obyvatel původem, a vím, že někdy je těžké dojezd do okresního města. Samozřejmě, nám právě proto padl tu otázku, protože ten region nebo ten obvod vypadá tak, jak vypadá, takže je volba mezi dvěma, možná nebo mezi dvěma. Ona je volba i mezi více. Jasně, takže právě proto byla ta otázka takto formulována, protože mě zajímalo, kde v podstatě. Takže my si to necháte pro sebe, samozřejmě to je vaše volba. Další na řadě je pan Emanuel Žďavský. No tak já jsem udělal už od června to, že jsem udělal všechny starosty tady tohoto obvodu, jejich 140, teda s výjimkou tady pana Vecla, takže jsem jednal jinak. Já bych ty kanceláře založil ve čtyřech městech, protože i Chotěboř a Hlinsko si zaslouží, aby se tam senátor vyskytoval častěji. A v těch vesnicích i v těch nejmenších mají také problémy. A já, protože můj cíl je ona zdravotnická část, tak stejně po tom obvodu budu jezdit. Takže pokud bude ve všech 140 místech zájem se mnou pravidelně jedna, budu tam jezdit. Já si dovolím okomentovat. Jako, když se chcete bavit s lidma, na to nepotřebujete si v každém městě založit kancelář. To opravdu ne. A myslím si, že to je neekonomické a i zbytečné, protože stejně nemůžete ve čtyři kanceláři být na jedno. To je můj názor. Já si myslím v tom případě, že je důležitá úzká spolupráce se starosty v tom regionu. A pokud je to potřeba, tak samozřejmě jsem tu na kůň a jsem tam. Děkuji. Další na řadě je pan Tomáš Úský. Když tady zaznělo Havlíčkův Brod, chodím určitě, to jsou dvě největší vlastně města a já tady trošku využiju toho, že naše obec je přesně uprostřed. Jsme tak trošku zvláštní, protože Vysočina, Pardubický kraj, ale na hranicích s krajem Vysočina, takže my jsme opravdu uprostřed a stejně jako starostou jste pořád senátorem taky, takže určitě jedna z těch kanceláří byla přímo u nás a byl bych přímo pořád. Takže Havlíčkův Brod chodím. A na Vysočině jsem pořád dispozice. Takže v podstatě tři kanceláře. Dvě až tři kanceláře. Děkuji. Tak a poslední, pane Hrmančení. No, ono to už tady bylo zmiňováno. Ten region má netypický rozměr. Je přes dva kraje, dva okresy, Chrudim, Havlíčkův Brod. Bylo tady zmíněno 140 samosprávných obcí, ale když si vezmeme Chrudim, Havlíčkův Brod, Chotěboř, Hlinsko a ještě k tomu dejme tomu Slatiňany a Hřbanov Městec, tak máme polovinu obyvatel, polovinu voličů v tom regionu. Takže je to venkovský region. To je otázka. Samozřejmě nabízí se, když jsou dvě centra, mít dvě regionální kanceláře. Uvažuji o tom, když tady třeba v Havlíčkově Brodě už teď využívám, tady je takové coworkingové centrum, Havel se to jmenuje, což si myslím, že by bylo jakoby řešení třeba pro ten Havlíčkův Brod a proto chodím určitě tu regionální kancelář budu mít, ale to nestačí samozřejmě. Jak jsem říkal, ta vazba na ten region by měla být širší. Kontakty ze starosty, to je jedna věc a potom já jsem začal už před volební kampaní s takovou věcí, že si vytvářím kontaktní síť z lidí v jednotlivých obcích, říkám jim Havlíčci a chtěl bych mít ve finále 140 Havlíčků, kteří by mi dávali zpětnou vazbu. Zpětnou vazbu tu potřebu opravdu považuji za hodně důležitou. Takže asi bych to pojel tímhle způsobem. Děkuji. Tak, i tak banální otázka v podstatě nabídla celou škálu odpovědí. Děkuji vám za ně a pojďme na další otázku. Souvisí s regionem. Bylo teda řečeno, že tento senátní obvod je svým způsobem atypický. Co vnímáte jako jeho největší
výzvu, nebo jeho největší slabinu, téma, které by ten obvod měl, které byste pro ten obvod řešili. Tak aby jsme udržovali vás pořád ve střehu, začneme panem Šemíkem a půjdeme zase směrem ke mně pro změnu. Jak jsem zmiňoval, myslím, že je to zejména venkovský region a obnova venkova nebo pocit lidí na venkově, že jsou jakousi periferií velkých měst, to cítím při těch návštěvách. A to je jedno téma. A druhý téma, takové moje, je, že si myslím, že cestou k prosperitě jsou komunikace. Říkám, jsou komunikace, protože do toho počítám. Dopravní komunikace, informační komunikace, mezilidskou komunikaci, mezilidské vztahy. To je podle mě jeden z klíčů, jak se dobrat prosperity. Takže infrastruktura je dopravní, ale i internet, rychlý internet na venkov, to si myslím byla velká chyba, že se nevyužili ty peníze, které se nabízely třeba z Evropské unie. To jsou ty věci, které by mohly pomoct venkovu. Dobře. Pane Jaroslav Hábek. No, abych souhlasil s tou infrastrukturou, která je potřeba v tomto regionu dělat, zejména teda tady kolem Havlíčkova Brodu asi silnici na Jihlavu, aby se uvolnilo trošku město. A jako další problém bych viděl problém bydlení pro mladé lidi, aby že banky stále zvyšují úroky, zvyšují požadavky na své půjčky, takže nějaké levnější bydlení, aby rodiny mladé měly do začátku, kde založit rodinu a později potom, jak se rozhodnou. Takže pro mě by byl nejdůležitější teda ta infrastruktura a problém levného bydlení. Tak bydlení je, zdá se, téma vlastní ne například Praze, ale venkovským regionům. Děkuji. Tak poprosím dalšího, pana Jiřího Hinka. Mně se líbí, jak všichni politici na svých billboardech mají napsaný, že umí vyřešit dopravu, akorát nemají napsáno jak. Já bych taky chtěl vědět, jak dopravu z dnešním regionu umí vyřešit budoucí senátoři, z jakého titulu a jak, ale to je druhá věc. Samozřejmě infrastruktura je důležitá, nicméně to, co chce občan, aspoň já to chci, tak se chci cítit bezpečně, chci mít dobrou práci a chci, aby moje děti měly budoucnost. Já si myslím, jedna z možností, jak senátor opravdu, a teď to nemluvím o legislativě, jak může regionu pomoci, je pomoci zajišťovat zde práci. A tu práci můžete zajišťovat tím, že máte vliv, máte vztahy do zahraničí, víte, jak můžete těm firmám pomoct, aby mohli prosperovat. Všichni víte, že tady bylo řada firm, které v minulosti dělali vojenskou výrobu, dostali po roce 90 velkou ránu, řadě z nich se podařilo se zpamatovat, některým ne, ale je potřeba, aby ty firmy rostly a zaměstnávaly lidi. A to si myslím, že je jedna z mimo ústavních rolí senátora, které může tomuto regionu poskytnout. Děkuji. Pan Hinek Blaško. Já vidím jako obrovský problém, na který bychom se mě všichni měli společně zaměřit, a to není jenom problém tady tohoto drsného kraje Vysočiny a tak. Je to vlastně celorepublikový problém a to jsou malé obce, kde prostě dochází k tomu, že už je tam jenom pár lidí, protože všechno, co ten člověk potřebuje, tak musí do města nakoupit, doktorovi a tak dále a tak podobně. Takže já si myslím, že by bylo vhodné se na tuto záležitost soustředit a těmto malým obcím prostě víc stříc způsobem takovým, aby ti lidé odsud neutíkali, aby tam zůstávali a aby ta obec jako taková se mohla rozrůstat, ale jako aby tam bylo kvalitní prostředí pro každého. A samozřejmě s tou zaměstnaností tady asi to bude vždycky problém, obrovský problém, protože český člověk nerad dojíždí nikam do prací. Podívejte se na zemědělství, já si myslím, že to je taky jedna z cest, protože dneska
těch obcích bývaly kravíny, bývalo tam všechno, dneska je tam co? Dneska tam není nic. Není takže to je prostě takový komplex problémů, který od roku 90 dovezeme levné potraviny. Dovezeme všechno, že jo? Poláci z nás žijou a my, kteří jsme byli vlastně jednička v zemědělství, tak dneska tady udláme někde za nějaký trapný konec. Takže jako to si myslím, že by bylo potřeba s tímto něco dělat a asi pravděpodobně ta Evropská unie, jak si bude postupovat způsobem, jakým postupuje, tak by bylo potřeba se nebo k ní obrátit. Dostaneme, tomu se také dostaneme. Takže když si dovolím vás shrnout, tak je to vylidňování Venkova a největší výzva, která nejen náš úvod, ale obecný problém. Dobře. Tak poprosím pana starostu Tecla. Tak já bych začal tou nevýhodou, naši obrovskou nevýhodou. Myslím, že senátní obvodu je to, že jsme složeni ze dvou okresů ve dvou krajích. To je obrovské neštěstí, protože občané v jednom senátním obvodě jezdí k různým krajským institucím. Myslím si, že ten senátní obvod byl hodně nešťastně stanovený, ale bohužel tak to je, a těžko se s tím dá a co dělat. Co nás, myslím, občany a zejména na starosti, a věřím tomu, že teď i za kolik trápí, je nadměrná byrokracie, papírování, legislativa je rok od roku horší a to si myslím, že je práce pro senátory, aby se snažili ty zákony, které se přijímají, aby byly pro lidi srozumitelné, aby byly jednoduché, aby je každý pochopil. To je věc, které bych se chtěl angažovat a rád se tady připojím těm, kteří zde hovoří o venkově. Já jsem svoji pracovní kariéru začínal na poště. Dneska pracoval jsem jako pošvýstr na venkovní poště. Dneska, když jezdím po svém obvodu senátním a navštěvuji ty místa, kde ty pošty byly, tak v řadě míst už nejsou. Ty občany musí jezdit do měst, tomu venku se těžko velmi ubližuje, bývají tam instituce a zaslouží se podporu. Takže hledám bych cesty, jak podporovat venkov. Děkuji. Tak poprosím dalšího, pane Děkuji Vážnosti. To se hrozně hezky poslouchá, když jste starosta Sobce a slyšíte, jak všichni chtějí bývat za venkov, tak já jsem úplně nadšený. Takže já přesto připojím, protože venkov si myslím, že je důležité, je potřeba si uvědomit, že venkov spravuje 80% území republiky. No, my sice slyšíme, že v těch největších městech se nám rozvíjí naše hospodářství a všechno, ale 80% území republiky spravujeme my tady u nás, tady na Vysočině, na venkově. A když byla ta otázka na senátora, jak by to chtělo, jak by chtěl ten kraj využít, my si nemůžeme úplně plíst senátora se samosprávou. Senátora nenahradí starostu, nenahradí vám hejtmana. Já trošku zareaguju na pane Šiněka, 340 hlavičku, tady máte, my tady jsme, jo, takže já si myslím, že není potřeba někdo další v té vesnici, kdyby ta samospráva funguje, řádně zelená, a když ten senátor bude komunikovat s tou samosprávou, tak si myslím, že v tom není vůbec žádný problém. A tam si myslím, že by mohla být ta velká funkce, já jsem mluvil o tom regionálnosti, ten senátor by měl, kdyby ty témata vyhledávat, moderovat a měl by tak trochu otevírat ty dveře, protože já hodně bojuju za prodejny, je to takový moje srdeční záležitost, aby ty prodejny na venkově zůstaly, protože ty prodejny neplní jenom tu funkci nakoupení zboží, ale určitým způsobem i sociální funkci, protože ten člověk, když na té malé vesnici má za úkol dojít do prodejny, tak už tomu přizpůsobí ten svůj den, opravdu to takhle funguje. A teď si mohu o prodejnách. A ten, když chodíme na ty jednání a budeme do ty prodejny, když tam je někdo ze sněmovny, někdo ze senátu, tak už ty jednání mají úplně jinou úroveň. A hlavně ty lidi potom můžou dohlídnout, že to lidi kam dál. Takže já si myslím, že ten senátor v tomhle to může pomoct. Senátor nevyřeší ochlavičku a brodu, ale jestliže tam starosta a jeho zastupitelstvo bude řešit ochlavičku a brodu, tak ten senátor bude dělat všechno pro to, aby to někam spělo, aby to mělo nějaký vývoj. Takže to je takový moje, a ještě bych tady chtěl říct, v rozhodě službách na Venkově, v současné době už se provádí mapování Venkova, v loňském roce byly zmapovány obce do 250 obyvatel, letos se provádí obce do 3000 obyvatel, a jde tam o to, aby se vůbec zjistilo, co je vlastně služba potřebná pro ten Venkov, pro ten region. Takže si myslím, že se na to bude. A to mapování provádí, jo? Teď nechce, jestli tady nepřizývám nějakou ručičku, my jako obec jsme hodně aktivní ve sdružení místních samospráv. Já teda jsem členem předsednictva republikového a v dnešní době už sdružujeme 1800 obcí v rámci České republiky. A je to vlastně náš projekt, ale je to pořádný od ministerstva pro místní rozvoj. Děkuji.
Tak pan Manuel Žáský a největší výzva našeho volebního klubu. No, já mi připomenu, že jsem z malé vesnice na Chodničku a jako jediný jsem se tady účastnil před 6 lety i volební debat, jako je tam dnešní, a tenkrát se tam stavovalo to tež. Vyhrával jsem senátor Verba a myslím, že se moc nepohnulo dopředu. Já mám věci úplně jiný, věřím, že proto jsou dobré úmysly, ale z pozice senátora asi se moc pomoci nedá. S čím se asi dá pomoci, to je zdravotnictví, protože já znám statistiky a ten obvod chronický i Havlíčkobrodský má stejný problém, a to je to, že se tady lidé dožívají o 5 až o 6 let méně než v Praze třeba. Čím to je? Je to tou infrastrukturou zdravotnickou, zůstřením je nemocnice chronická i Havlíčkobrodská, obě dvě mají problémy. A mám srovnání, ve Skandinávii se tak neděje. Tam v těch velkých městech, i v těch provinčních městečkách, mají dobu dožití v podstatě stejnou. Takže to jde. A teď je to na ty infrastruktury. A tam já dokonce vím přesně a konkrétně pomoci. To je moje takové povolení. Vy jste zmínil pana senátora Velebu. Třeba přestože se to slibovalo, tak třeba to nebyl problém toho, že senátor nemůže nic udělat, ale že třeba pan senátor Velba nebyl dostatečně aktivní. Já jsem tuhle výtku, která slyšel z více míst, že starostové třeba si je na ní snižovat. Podívejte se na složení senátu, kolik je tam doktorů, kteří by měli fungovat tam, kde. Proč študovali? Co dělají v senátu? Tam nemají co dělat. Jestliže dneska vykládají, že nemáme lékaře zde, tamhle, uhle, tak se podívejte na ten senát, kolik jich tam je. Podívejte se na poslaneckou sněmovnu, kolik jich tam je. Kolik jich chce do městského zastupitelstva. Proč nedělají svoji profesi? Já s váma celkem souhlasím, ale zase na druhou stranu nemůžeme ani lékařům upírat ústavní právo podílet se. Já si dovolím komentovat. Víte, jako já jsem volič a jako volič se vždycky ptám, co, to znamená, co je to podstatné, co je potřeba řešit, ale chci slyšet odpověď, jak a jestli je to vůbec realistické, jestli je v silách toho člověka, který to nabízí a v jeho kompetenci to vyřešit. A takhle byste se měli ptát i těch kandidátů, protože ono se říká, že slibem neublížíš. Ten slib musí být opravdu reálný, já říkám realistický, jako realista, a pak může být splnitelný. Pak o tom nemůžeme vůbec mluvit, pardon. Pardon, přihlásil se naše výzvy. Já bych do toho vstoupil. Je pravda, že doktorů medicíny je poměrně hodně, a dnes hodně, tak v senátu. Pravděpodobně voliči reagují a volí je. S tím asi těžko něco neděláme. A jinak senátor je 8 a senátorek je 81. Není to žádný armádní zbor na povel. To znamená, tam se musí jednat, musí se hledat kompromisy. Jeden senátor samozřejmě řešení nepřinesí. Přesně, Paolo. Jako, samozřejmě my si tady můžeme říct teďka v té předvolební debatě, jako nastínit problém. Ale samozřejmě, že všichni chápeme, že když tam bude jeden senátor, který se bude zabývat touto problematikou, tak nikdy ničeho nedosáhne. Musí prostě jednat s ostatními kolegy, musí se prostě přijmout, tak jakási tak. Ale v současné době se obávám, že i přesto, že všichni vidíme, kde ten problém je, takže bohužel, tak tady zaznělo, že pan Veleba asi pravděpodobně nedělal, pan Veleba si myslím, že dělal, co mohl, ale byl třeba sám. No. Už je k tomu senátu. Vy jste říkali, že se tam sejde, musí se pracovat po skupinách a že se vytvoří nějaké řešení. Já jsem si zasedal analýzu, než jsem vyslovil to jméno zrušit senát, tak jsem si dal podrobnou analýzu funkce senátu. Senát za poslední 2013-2017 prosadil do legislativy 9,5% naší zákonů. To znamená, že když se senátoři na něčem dohodnou, tak je mizivá šance, že přesně to projde, pokud to už není předjednáno ve sněmovně. A
pak se nabízí otázka, proč už to neřešit rovnou v té sněmovně a nehrát se na tom písničku senátu, že to možná potom ta sněmovna schválí. Tak už si dovolíte, já vám něco řeknu, protože se ve sněmovně se řeší problémy, které nás vůbec nezajímají. No? Kalousek, Dalaj Lama a další Němcová, tady nějaký, ta, jak se jmenuje, ta, s těma sirotkama, co nám je potom? To přeci občana tohle to nemůže vůbec zajímat. Kdyby dělali to, co mají, pak to někdo asi hrozně omlouval, protože tohle to je, to by měli celý čarti vzali, když tohle to zjistí. Ne, já bych trošku nohama na zem něčemu tomu drastičnějšímu. Já zákon má, teda senát má samozřejmě zákonodárnou iniciativu, ale já bych se přimlouval spíš, aby se ty zákony redukovaly a rušily. V této zemi je jich více než 8 tisíc a v podstatě paralyzují nejenom státní správu, ale i fungování běžného občana. A možná nejlepší zákonodárnou iniciativou senátu by bylo navrhovat ty zákony kompletně ke zrušení, případně jejich redukci. A možná by to potom bylo víc než ty dva roky, co to tady zase. Já jsem málám, že to zůstane na druhý rok. Ne, nezůstane to, je to o lidé. Víte, ono se říká, že kdo nechce, hledá důvody a kdo chce, hledá způsoby. Já se tím řídím celý život a vždycky jsem hledal způsoby. A když chcete, tak ty způsoby najdete. Pojďme na další otázku. Nebude moc nápadní ta, podobá se té minulé, ale slibuju, že po ní už dám prostor publiku, které určitě se taky připravilo dotazy. Takže ta prozatím poslední otázka ode mě, potom přijde na řadu publiku a potom si taky budete moc vás otázky navzájem, je, co je podle vás největším problémem České republiky? Začneme zase podle pořadí, vlastně podle čísel senátorů, takže poprosím nejdříve pana Šeníka. Největší problém České republiky. Je to těžké vybrat, ale říct. Ale ukažte vlastně, čemu se vlastně senátor se, každý senátor se profiluje nějakým směrem, tak to... Já, jak jsem zmínil, to moje téma komunikace, infrastruktura a do té infrastruktury nepočítám jenom dopravu infrastrukturu, ale i komunikace informační, to jsou věci, to, které potom vytvářejí ty podmínky třeba pro podniky, pro průmysl, pro služby, které vlastně na téhle kostře, na té infrastruktuře staví svoji prosperitu. To znamená, pokud nebudeme mít tu infrastrukturu, těžko budeme bohatou zemí. Děkuji. Další je na řadě pan Tomáš Žukský. Největší problémy, pořád hledáme problémy. Já si nedružím větší problém, já si myslím, že žijeme v krásné zemi, v krásné době a měli jsme to být vyšší a hrdý a měli bychom víc dávat vidět to pozitivní, než pořád hledat jenom to negativní. Tak v tom případě je další na řadě pan Manuel Žás. Já souhlasím tady s panem starostou, že máme krásnou zemi, to mohu potvrdit, zjistil jsem si dět, takže vždycky jsem se rád vrátil. Ale ten problém je tak, my jsme tady kvůli problému, my jsme tady jenom pro ty pozitivní věci, které samozřejmě existují. Já vidím už mnoho let, největší problém je stále u nás korupce. Je to korupce, já ji vidím ve zdravotnictví, tam je dokonce taková korupce, že se vypadá i zabíjí. Já osobně mám doklady o 1 miliardě ročně korupované jisté věci. To bych chtěl řešit v senátu a korupce jako obecně, to si všichni nebudeme nalávat, tady je. Děkuji. Další na řadě je pan Jiří Hinek. Otázka zněla, jaký je nejvyšší problém České republice. Je to přeházení životních hodnot. My jsme zapomněli, jaké jsou ty základní životní hodnoty, že je to život, že je to svým způsobem i přežití, že jsou to děti, že je to dobrá práce a že na vrcholu ty pyramidy jsou nějaké ty věci, jako jsou třeba volný čas a my to trošku přehazujeme, takže jsou velké diskuze nad tím, jestli je muž, žena anebo něco ještě dalšího a naprosto se ignorují bezpečnostní hrozby, zapomíná se na vlastně ten život člověka, aby měl nějaký smysl a nějakou náplň. A jestli toto se nějakým způsobem nezmění, tak tady můžeme diskutovat, jestli nějaká infrastruktura
kultura nebo něco jiného, ale prostě půjdeme do pekla. Ono, a to myslím obrazně do pekla, ono se říká, že cesta do pekel bývá vážena těmi nejlepšími úmysly, a když vidím ty různé politické neziskovky, co produkují, co dělají, tak si říkám, proč třeba tyto peníze se nepřesměrují na to, aby stáří bylo důstojné pro neziskové organizace, které pečují o přestárlé, nemocné, aby, nebo i pro děti, které nemají rodiče. Jo? Je to pokřivení hodnot a to pokřivení hodnot se vrátí. Ale jste mluvil o problémy České republiky. To není věc, kterou může ovlivnit senátor, ale to je věc, kterou může ovlivnit každý z nás, že se to bude uvědomovat a že se to bude chovat. Takže z titulu senátora toto neovlivníte. Ovlivníte to tím, že se tak budete chovat, že to budete takto vnímat, že to budete takto hlásat a každý zákon, který vám přijde pod ruku, budete tímto pohledem potřebovat. Pak můžete něco změnit. Děkuji. Další na řadě je pan Jaroslav Hájek. No, tak jak jsme slyšeli, je tak problémů je spousta. Každý má své řešení nebo každý má svůj pohled na problém. Abych spíš viděl v tomhle tom, nebo viděl bych velký problém v tom, že už nejsme samostatná republika a že jsme závislí pouze na dovozu. Čímž by se to mělo nějakým způsobem změnit a někde se musí začít. Tak kdybyste dovolili, kdybyste začal, pardon, já ještě jenom, kdybyste teda začal. No tak z pozice občana asi těžko bych něco takhle zmínil, než to z pozice senátora bych se snažil, jakož ta funkce je vyšší a dalo by se řešit jednodušeji z tyhle věci, dali by se hledat jednodušeji spojenci a prosazovat zákony nebo prosazovat prostě nějaký pravidla, které by vedly k tomu, aby jsme se znova trošku osamostatnili a aby jsme nemuseli žít pouze větší části z dovozu, ale uměli si v té republice vypěstovat to, co jsme si dřív uměli vypěstovat a vyrobit, tak aby jsme to trošku mohli srovnat a i do budoucna potom se do budoucna, aby jsme to mohli prostě udělat. Já si dovolím oponovat, my jsme žebříčku podílu hrubého exportu na hrubém domácím produktu 8. na světě. To znamená, že nejsme zemí, která je závislá na dovozu. Naopak jsme zemí, která prosperuje z našeho exportu. Problém je jiný. Problém je struktura tohoto exportu. A to je zase neovlivní senátor, problém je vláda. Veškeré investiční pobídky šlo do do automobilového subdodavatelského průmyslu. Takže my jsme v té části výroby, kde se není vysoká přidaná hodnota. My musíme v exportu podporovat finální produkty, vyšší technologické celky, to znamená produkty s vysokou přidanou hodnotou, tak jak tomu bylo za první republiky. Nakonec i v dobách před 89. to taky tak trochu bylo. A snažit se nahradit naši závislost na německých automobilových odběratelích právě u této produkce. Já vám uvedu konkrétní příklad. Gumár vyzuří, kombereček do Audiny, finální hodnota 100 euro, která se prodává v Německu v obchodě, cena, kterou dodává Gumár vyzuří 8 euro. Je potřeba právě přesít obchod, převzít finální produkci a pak to země bude prosperovat. Ale nejsme zemí, která je závislá na dovozu. Není to pravda, jsme naopak exportně orientovanou politikou. Děkuji za poznámku a nyní poprosím pana Pecla. Já jsem v úvodu říkal, že mám konečně cestování. Já jsem skutečně hodně zemí a musím říct, že nám v Evropě a v České republice se skutečně velmi dobře žije. Měli bychom si to uvědomit a měli bychom si to vážit. Já jako občan, když se mi dobře daří tak, a mám dostatečný příjem, tak si některé finanční prostředky schovávám do budoucna pro horší časy. A mě osobně moc mrzí, že v současné době Česká republika, v době, kdy je na vrcholu ekonomické křivky, tak si žádný peníze neže neschovává, ale ještě se stavuje deficitní rozpočet. Samozřejmě tohle žádný se to neovlivní, protože je to zákon o státním rozpočtu, který schvaluje poslanecká sněmovna a podepisuje prezident. Takže na tohle to nemáme vliv, ale tohle to já vnímám jako problém České republiky. A druhý problém z pozice starosty, obrovská byrokracie, která zatěžuje nejen nás na radnicích, ale věřím tomu, že
populaci v celé republice, jak jsou to lékaři, kteří místo toho, aby léčili, tak musí papírovat, jak jsou to učitelé, kteří místo toho, aby učili, tak zase vyplní papír a tak a byrokracie je nevěřitelná. A tam už jako senátoři si myslím, že bychom s tím měli rozhodnout co. Děkuji. A nyní se vrátím na publikum. Já se dovolím ještě komentář. To je to, že já tak to je... To mě a pardon, to je pravda. To je pravda. Umlouvám se panu Blaškovi. Pardon. Já vidím několik problémů. To je šílená džungle zákonů, která člověk pomalu nedovoluje ani dýchat, stát nad tím stojí, jak ten orel, dravec a čeká na toho králíka. Což umožnil vlastně svým způsobem Senát, že tyto zákony jsou tak propracované, že obyčejný člověk si ani neškrtne. Uvedu vám příklad. Problém s jedním člověkem dluží peníze, soud si schrábne 4% a víc ho nezajímá. Dotyče soudí a víc ho nezajímá. Já jsem mu, dejme tomu, zaplatil obrovskou sumu a soud vůbec nic. Další problém, nutná obrana. Tenhle ten paskvil v těch našich zákonech, to je něco příšerného. Jako jak já mám, jako občan, který je napaden, přemýšlet nad tím, jestli toho člověka mám střelit, který na mě útočí, nebo jestli ho mám vzít po palici, nebo co vlastně mám dělat. A za to mě někdo bude někde opotahovat. V zákoně by mělo být jednoznačně stanoveno jediný atribut, že ten, kdo útočí, nese veškerý následek. A je úplně jedno. Samozřejmě, pokud ten útok končí, že jo, tak ho přeci nebudu střílet dozadu, což je tak. Další obrovskou... Tak myslím, co poslední. Poslední, samozřejmě. Je rozpad základních hodnot a tradic. Rodina, když koukám na to Prahu, jak přijde, tak se mi dělá úplně šufl s prominutím, neutočím na nikoho. Rodina je prostě rodina. Je to muž a žena a děti. Basta, nic víc. Aby někdo dostával stejný práva jako manželé, a nebo muž a žena mající potomky, to neexistuje. A tak tyto rodiny by měly být podporovány. Děkuji. Takže chtěl bych se vrátit na publikum. Má někdo připravený dotaz? Ať může to být dotaz cílený na konkrétního hosta, anebo i třeba nějaký, který bych chtěl položit všem, tak pan Domkář. Dobrý večer, já se jmenuji Jan Domkář, učitel tady v Prodě, a moje otázka bude z toho oboru. Vy jako senátoři můžete ty zákony nějakým způsobem ovlivňovat, takže mě zajímá váš názor na inkluzi a stačí krátká odpověď, jestli byste ji nějakou tu zákonnou iniciativu zrušili, a naopak, nebo naopak, jestli byste ji ponechali. A zajímavé je odpověď všech pánů. Já začnu, protože moje sestra je učitelka, moje maminka je bývalá učitelka a odpověď dám. Inkluze škodí, je špatně, mám to podloženo opravdu praxí. Když se zruší, jenom se tomu pomůže. Škodí to dětem, kteří jsou násilí do té inkluze dostávány, dětem, kteří jsou touto inkluzí poškozeny, rodiče to nechtějí, učitelé to nechtějí a byla to podle mě chyba zrušit. Já si dovolím, abychom tady, tak to bylo jasné stanovisko, abychom tady neopakovali podobná stanoviska. Je někdo, kdo by naopak, nebo naopak, kdo by inkluzi zachoval ve stávající podobě? Já jsem založený liberál, český svobodomyslný člověk a upřednostňuji právo volby. A i ve vzdělávání dětí to právo volby bych nechal na rodičích, protože dneska přibývají rodiče, kteří úplně vyjímají svoje děti ze školského systému a vzdělávají je sami. Vezměte
si Sterla Jenskou, to je ukázkový příklad člověka, který vlastně nechodil do základní školy. Takže pro mě je důležitá ta svoboda volby. Tady musí se hrát, co pardon, já jsem. Tak přihlásil se první pan Žáček. Ale pokusím se, poprosím jen svůj čas. Já jsem vlastně s panem Šeníkem, ale k tomu dotazu mám jednu připomínku. Pokud budete vědět, jak se na to může tohle ovlivnit, tak dostanete Nobelovu cenu. Český senát. Tak já bych na to zareagoval z toho důvodu, protože jako starosta města zřizujeme 5 základních škol, čili víme, jak nám inkluze funguje a mohu říct, že je to skutečně problém. A já si myslím, že ten zákon byl sestaven špatně, nesouhlasím s ním a navíc se ohradím proti té svobodě volby, protože máme konkrétní případy, já nemůžu mluvit konkrétně, kde rodiče měli nějaké představy. Já tu maminku chápu, že to dítě vidí v lepším světle, ale naprosto to nefunguje. Já jsem taky inkluzi a mohu potvrdit z praxe. Paní Valachová, tak jsem na to ptal, co zavedla. No, ono to byl delší proces, to se nedá, že to zavedla. Ona to narazila, to jako armádu Londra, takže ona to dorazila, v podstatě uvedla to v život. Ta by potřeba dostat Nobelovu cenu, protože něco tak blbého, to se jen tak nevidí. Pán učitel určitě mi to potvrdí, že tohle to prostě to jde proti zdravému lidskému rozumu. A rovněž jsem proti tomu, aby si rodiče měli jakousi volbu. V tomto způsobu už za Marie Terezie byla zavedena povinná školní docházka a basta. Jako co tady? To je stejný problém jako s očkováním. Pak se najednou živí dítě onemocnění, tak leží doma jako to. A ona se domáhá do výčeho a přitom ho nenechá očkovat, protože to je proti přírodě. Tak dobře, když je to proti přírodě, tak ať ho nechá uzít, teda asi pravděpodobně. Vše. Tak téma kontroverzní, ještě teda pan Svobodný, když jsi to povědět, protože otázka byla pro všechny. Já teda, my u nás školy máme, takže já nemůžu mluvit vlastně zkušenosti, ale já jsem dostánce toho, že já si nehraju na člověk, který rozumí všemu. Spíš tady v těch věcech snažím působit odbornost, takže to by možná byla otázka na vás, jako na učitele, jak koukáte vy. A není mi úplně jasný, když tohle je téma opravdu odborný, tak jak je možný, že z toho vznikne něco, co dneska odevšad slyšíme, že je špatně. No, takže slyším to od kolegů starostů, kde se nepovedla, ale určitě to byl dlouhý proces, tak jak je možný, že to skončilo takhle špatně. No? Jedno, odborníci nebyli v tomto poslouchání. To je naprosto reálně. Víte, nejhorší je, když převáží ideologie nad odborností. Já si pamatuju rok 89, kdy se křičelo, že potřebujeme mít na klíčová místa odborníky. To dneska nikdo neřekne nahlas. Každý jde podle nějakého stranického klíče a začíná převažovat ideologie a to mnohdy z Evropské unie, kde se dostáváme do stavu, že svoboda slova a svoboda názoru je potlačována ve smyslu jakési politické korektnosti. A to dopadlo i na inkluzi. Já jsem k tomu napsal blog, já si dovolím, on už je asi 2 roky starší, tak já ho na své webovky dám znova, nebo na Inezo, já mám na Inezu blogovou stránku, tak ho tam opráším a dám znova a tam ten názor je naprosto jednoznačně. Ale vracíme se do doby, před rokem 89, kdy ideologie převažovala, dneska opět převažuje. Mně se jednou konkrétně stalo, s jedním panem ministrem, myslím, že se to má nějaký Zaorálek nebo tak nějak, na diskuzi o bezpečnosti jsem řekl svůj názor na konání Evropské unie a on tam vystoupil, že to kritizuje Evropskou unii, škodí a tak dále a já říkám, pane ministře, o tom, že kritika má být konstruktivně pozitivní, o tom jsem slyšel naposledy, když jsem nastoupil do Tesly do Kolína v roce 86 na své první výrobní poradě. Musí, když je něco špatně, tak to musím zkritizovat a navrhnout řešení. Nesmí být jenom to A, musí být i to B. A to nebylo akceptováno, když jsem upravoval zákon inkluzi. Proto to takhle dopadlo. Přeci ten systém vzdělávání i těch lidí, kteří nemají paní byl propracován, pane učiteli, bylo to tak. Ten systém přípravy i těch lidí, kteří mají jakýsi handicap, byl propracován.
on teďka pořád jako funguje, ale měl by tak vlastně... Jako bokem a je potlačová. Ta koncepce vzdělávání se vyvíjá napříč různě bajemnými vládami za posledních 15 let. Ten směr k inkluzivním vzdělávání minimálně 15 let se v českém vzdělávání dá. Já nejsem odborník, jak tady zaznělo, nemůžu rozumět všemu. Ale to, co vidím, no, doma vnuk chodí do 9. s tou inkluzí, tak mi to stačí. A přikládím se tady na tu stranu pana kolegy po mé pravici, že skutečně na těch ministerstvech sedí političtí nominanti, kteří nerozumí tomu, co se jim říká. Mají kolem sebe jenom lidi, kteří našeptávají kdejaké blbosti a oni to pak prezentujou a Krista pána, oni to i realizujou. Já mluvím o armádě, protože to co, ne. Pojďme, poprosím další dotaz z publika. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Zbyněk Stejskal a já bych se chtěl zúčet všech kandidátů, pokud se jim dostane na stůl posouzení zákon o zdanění církevních restitucí, zda bych ho nějakým způsobem chtěli vetovat, anebo ne, a pokud souhlasíte se zdaněním církevních restitucí, tak bych chtěl slyšet důvod. Tak pan Šemice nás na tuhle tu věc, já mám úplně vyhraněný názor, to znamená, pokud dnes bych byl senátorem a dnes bych měl rozhodovat, tak bych se zdržel. Myslím si, že pokud to by prošlo, tak by to ústavní soud neuznal tuhle tu věc. Takže já osobně bych se zdržel a myslím si, že ten ústavní soud to zachoval v tom znění, jak je to dneska. Děkuji. No, za první zdanění církevních restitucí podpořil. Děkuji. Když se dostanete na nějakou funkci, jakoukoliv, tak přebíráte i zodpovědnost. Zdržet se je vlastně zbabělost té zodpovědnosti. Vy musíte říct ano, ne, a vybíráte třeba ze pauze. Já jsem přesvědčen, že církevní restituce také byly připraveny, nebyly připraveny dobře. Nicméně vracet se opět ke stejnému tématu, které se tady neskutečným způsobem táhne, považuji za nešťastné. A řešit to, že byly připraveny špatně tím, že je zdaněn, tak to považuji za taky špatné. Ač velmi těžkým srdcem, protože říkám, tak jak byly připraveny, si myslím, že nebyly připraveny správně, tak bych zvednul ruku proti zdanění církevních restitucí. A nebylo by to jednoduché řešení, ale nezbaběle bych neudělal to, že bych nehlasoval. Musel bych hlasovat, protože od toho tam jsem. Můžu vstoupit? I zdržet se je hlasování. Je to názor proti názoru, jo? Já to nemyslel vůbec. Jak jste přesnal senátorem, uvidíte, že jste někdy taky musel reagovat. Děkuji, tak ještě někdo se chce teda vyjádřit k tématu, pane Mašo? Zase říkám, problematice příliš nerozumím, ale to, co vím, tak bych hlasoval pro, protože byl vydáván majetek i církvím, které před rokem 89 tak existovaly. No ale to je z důvodu... Ne. To je přesně ono. Vydával se majetek církvím, které před rokem 89 neexistovalo. Ale tak je to proto, aby stát těm církvím nemusel platit. To není pravda. Kdyby stát chtěl, tak udělá vodnuchu církve od státu raz, dva a je to tak. Ale to je právě způsob, který ta Ne, to prostě oni si, jako pánové tam v té církvi, si takovýmhle způsobem prostě jaksi vytvářejí finanční rezervy, až už ten stát. Ale zatím se o tom nemluví, že bude provedena odluka církve od státu. Kdy? Já mluvím v součástí. Tak jako to je vlastně... No, ale kdy to přijde? To je kalendář vlastně, když se snižují. Takže až jim to zaplatíme, tak bude odluka. To znamená za 30 let. Za 10. Dobře. A to už mělo být dávno. A jako, nezlobte se na mě, ale prostě toto je věc, která se měla posoudit daleko víc
a hlouběji a s větším nadhledem, než se stalo. Všichni se pamatujeme, jak to bylo odsouhlasené. Přivezli pekárka v železech z basy a tam ho posadili a pan pekárek hlasoval. Proto to taky dostali. Tak pan Tecek. Já bych byl určitě proti tomu, aby se teď do toho zákona vstupovalo a ty církevní restituce se zdaňovaly. Je to z jednoho prostého důvodu, není přece možné, aby každá garnitura, která přijde, si ty zákony obměňovala a měnila. To potom přijde další vláda a zase zruší to zdanění a další to zase zdaní. Není to možné. Jednou se ta odluka přijala, dlouho se vyvažovaly ty miskyva, jak to nastavili. A když se nastavili, tak už bych ty pravidla dodržoval. Protože jestliže nebudeme dodržovat pravidla, budeme je obměnit, tak je to špatný. Zdanění pro mě, jaký jiný řešení, takže ty podhodí. No, já bych takhle řekl, já jsem ateista. A za druhé, tohle to není podle mě ústavní zákon, to znamená, že Senát v tomhle tom nerozhodne zřejmě vůbec nic, protože když to není ústavní zákon, tak si to ve sněmovně neudělá přesně tak, jak se dohodne. Proč by jako Senát neměl hlasovat o zákonu, který není ústavní? Vrátí to a sněmovna to vlastně tak, jak se to rozhodne. No, ale Nejsem si tím úplně jist, co vypadá. A ještě poslední věc, není zbabělost se zdržet hlasování, proč to má být. Jestliže něco nemá řešení, ano, ne, a nemá řešení, proč by bylo zbabělost se zdržet hlasování, protože by měl nějakou zbabělost. Ano, ale je to názor proti názoru, já neříkám, že nemáte právo na svůj názor, naopak já ho respektuji, ale můj pohled je, jsem tam od toho, abych plnil svoji roli. Ta moje role senátora je i hlasovat o věcech, které nejsou černobílé. On svět není černobílý, je. Mavě šedý, svět je šedý a někdy je velmi těžké to poznat. Není svět černobílý. A vy se musíte připojit na určitou výzvu. Já bych chtěla něco k tomu říct. No. Jak si tady dohadujete, jestli hlasovat nebo nehlasovat, souhlasím s panem Jiřím Hinkem, že vlastně by měl, protože o to tam je, protože pokud on tu ruku nezvedne, tak jak se ve finále se to počítá jako do těch hlasů, které jsou proti. Potom, ať se teda nedává celkové číslo během toho hlasování, když je tam třeba 35 a jeden se zdrží, tak ať se to počítá z těch zbývajících hlasů. Protože jinak ten hlas, který se zdržel, je započítáván do toho proti. De facto tak funguje, to tak funguje, že no, tak nehlasování to, rovná se. No, takže to potom už může zrovna být proti. Je to pravda. Je to pravda. No, jako občan, když to tak beru. Když se senátor nebo poslanec zdržuje, tak víceméně hlasuje proti. Ano, tak proč potom už nezvedl tu ruku proti? A je to teda čistý. Já jsem začal tím, že na to nemám úplně jasný dál. Já vás chápu, ale berte to i z ohledu my, občané, když něco vyřizujeme, tak vlastně v tom finálním hlasování. A pokud se chce zdržet, dobře, ať se nepočítá do těch hlasů, kteří hlasovali. Tak pojďme prosím na další dotaz. Tady, prosím. Dobrý den, Veronika Košická. Já bych svůj dotaz primárně ráda zamířila na pana Jiřího Hinka, protože mě zaujaly dvě jeho myšlenky, a to je rozvoj zaměstnanosti a problém, řekněme teda nezaměstnanosti v rámci volebního senátního obvodu a zároveň i zajištění bezpečnosti. A pokud se podívám na situaci tady Havlíčkové Brodě, okolí, Vysočině obecně, tak tady ty firmy se spíše potýkají s tím, že nemají zaměstnance, že je špatně schánějí a musí to řešit agenturními zaměstnanci. Řekněte tady občanům Havlíčkova Brodu, že jim sem přivedete další agenturní zaměstnance a zároveň, že jim zajistíte bezpečnost. Pokud jste řekl A, sám jste říkal, že byste chtěl říkat i B, tak by mě zajímalo B, otázce bezpečnosti versus agenturní zaměstnanci velké firmy a korporace v našem regionu. Prosím, agenturní zaměstnanci nejsou v žádném případě řešením, jsou většinou řešením dočasným, protože když se dneska podíváte na naše stavebnictví, tak bez vlastně Ukrajinců by to vůbec nefungovalo. Ale je to o tom, co jsem tady říkal, o těch nějakých životních hodnotách, vnímání tohoto života, protože když se dostanete do situace, že vám přestanou, anebo zestárnou ty podniky, protože ty podniky jsou velmi staré, a přestanou vám vyrábět a exportovat,
tak se vám vroutí domácí ekonomika, která vygeneruje obrovské bezpečnostní riziko. Protože lidi, když nemají práci, nemají co jíst, ono stačí tři dny blackoutu a jsou modely, co se s lidmi děje, jo, když tři dny nejde elektrika. Je to vrátit znovu ústu k takové ty práci, že za váma něco je, něco matatelného, hrdost na svojí práci. Já jsem dneska byl Daku Třemošnice a bavil jsem se o tom, že jsem zažil ten rok 89, kdy se strhávaly nástěnky a myslel jsem, že je všechno špatně. A za dva roky jsem jel do Spojených států a najednou jsem viděl, že všude jsou ty nástěnky, akorát na nich nejsou ty rudé hvězdy a tam jsou vyhlašování nejlepších pracovníků, měli vlastní učňovské školství, měli motivace pro zaměstnance, byli na ně hrdí, lidi byli hrdí na svoji firmu. Když toto nevytvoříte, tak agenturní zaměstnanci vám toto nevyřeší a ohrozí to nakonec tu bezpečnost toho státu, protože se vám zhroutí ekonomika. Jedna z cest, o které jsem mluvil, je přestávat vyrábět ty produkty, kde máte nízkou přidanou hodnotu, kde není žádná intelektuální práce, tím myslím práce inženýrská, konstrukční, vývojová, a koncentrovat se a podporovat ty produkty s vysokou přidanou hodnotou. Protože ve skutečnosti tou práci, takové ty nabídky nevyučeného zaučíme. To můžete dělat v Číně, to můžete dělat v Malajzii, to můžete dělat kdekoliv. Ale tu tradiční práci, kde je opravdu ta práce té hlavy, nejenom těch rukou, tak to je ta naše, jak se tomu říká odborně, core business. To je to, co ta Česká republika umí. A pak se vám může stát, že budete mít stejný objem exportu v lepší struktuře, třeba menší počtu lidí. Nicméně nedostanete ty mladé lidi do firem, do výrobních firem, tak je to velký problém. No, ale my tady v této chvíli se můžu ještě zareagovat. Máme spoustu, řekněme, těch velkých firm, které už dneska jsou zaběhlé. A jak tam chcete vlastně docílit toho, že ten dělník, který tam dneska dělá relativně za pár korun, dostane nejen ten pocit toho, že za ním ten kus té práce, když vlastně jediné, co ho zajímá, je to, aby si to oddělal to, co má, zavřel za sebou dveře a vlastně to vůbec neřešil. Jo, protože tady jsou firmy, které jsou dneska už fungující, na těchto těch zaměstnancích fungují, chtějí se tímto směrem dál rozvíjet a vy to určitě nedokážete zakázat. Nevím, to nebudete zakazovat, ale budete podporovat ty firmy, které dělají právě tu vyšší přidanou hodnotu. Protože vy nepotřebujete podpořit, víte, když je to, já jsem dělal automobilovém průmyslu, to je opravdu na suchý chleba. Tam vám přijde, to není, nemáte vlastní obchod ve svých rukách, přijde vám objednávka a vy ji splníte. Máte tam minimální marži, která vám neumožňuje rozvoj firmy, dávají vám většinou výběhové výrobky a vy musíte hledat spíš se prosadit na tom trhu s nějakou vyšší přidanou hodnotou. Uvedu konkrétní případ, když mluvíte o tom, že firmy nebo lidi nejsou hrdý, nebo jsou hrdý, po těmořských strojinách, které jsem navštívil, ještě večer jsem dostal e-mail od nějakého zaměstnance, který mi říká, pane Jinko, já jsem si vás všiml, když jste byl v těmořských strojinách, chci vám říct, dělám tady víc než 11 let, jsem na tu firmu hrdý, pan majitel se k nám chová velmi solidně, je to firma, kde se nakupují nové stroje a jsem hrdý na to, že tady budu pracovat. Když budete mít takové majitele, tak budete mít i takové zaměstnance. A takové firmy se mají podporovat. A ne, nevyučeného zaučíme a nedávat investiční podbídky na práci, kterou vlastně ani lidi v České republice nechtějí dělat, protože jsou vlastně, nejsou kvalifikovaní. A potom se vozí agenturní pracovníci. Čili já jsem taky svým způsobem založil liberál. Já nechci tu práci zakázat, ale nechci nadále podporovat. Já bych ještě možná vstoupil do toho, nebude problém hlavně v těch agenturních pracovnících, bude problém hlavně v těch agenturách, jakým způsobem se chovají těm lidem. A ještě vám řeknu příklad. Oni jsou agenturní pracovníci a agenturní pracovníci. Když se vám tady, a je to konkrétní případ teda z Děčínska, z Loděnice, protože jeden z námi tam chtěl obnovit výrobu lodí, sehnal velký zakázek a už neseznal kvalifikované svářeče v této kategorii. Z Oděsy přivez vysoce kvalifikované svářeče, opravdu, kteří uměli dělat lodě. To není bezpečnostní riziko pro Českou republiku. To jsou lidi kvalifikovaní, kteří mají stejné vnímání jako my, váží si té práce a jsou ochotní se jí přizpůsobit.
No, nebylo jich moc, protože jich nebylo potřeba, bylo jich asi 30, ale vy nepotřebujete nějaké masy. A ono se vám potom na to nabalí třeba i někteří Češi, kteří se od nich něco mohou naučit, protože ty loděnice zrovna se v České republice docela brutálním způsobem zabily a byly tam asi, ať nelužbu, 6 lidí ve věku od 65 asi do 72 let Čechů, kteří ještě uměli. Ale pak tam byla ta díra. A zaplať pánku za ně, za ty staří, kteří byli ochotní tam pracovat, protože předávali tu svoji schopnost a své řemeslo. No, jestli dovolíte, přesně to je tak, jak ten systém tady byl nastartován. My nepotřebujeme učňovské školství, my nepotřebujeme tohleto, my nepotřebujeme tamhleto a výsledek je jaký, že nemáme kvalifikované lidi. Jo? Všichni musí mít střední školu, všichni musí mít vysokou školu, je to filozof, že bych mu dal korunu, když s ním se nedá normálně mluvit. Když se podívám na profesora, který tam vyučuje, no to je něco úžasného. Takže my jsme zrušili učňovské školství, my jsme vlastně deklasovali. Černý řemeslo, to bylo prostě jako něco. A toto jsou úsledky. A jestli my budeme se soustředovat, oponuji panu kolegovi po pravici, tak frau Merkel zvedne telefon a řekne předsedovi vlády, a vy budete dělat to, co my chceme. Pan předseda vlády řekne, ano, my to dělat budeme. Protože my jsme na ní životně závislí. Tak až to došlo daleko. Ale oni jsou životně závislí na nás. Protože její bohatost Německa spočívá v tom, že do okolních zemí dostali právě ty montovny. Takže ono to je vzájemně, a když pomalu budeme přecházet právě na ty produkty vyšší přidanou hodnotou, a to děláme, to se dá doložit, v některých oborech se to dělá, já se o to snažím teda zhruba 20 let, tak a daří se to, ale není to, víte, evoluce je lepší než někdy ta revoluce. Ještě nějaký dotaz? Ještě nějaký dotaz z publika? No jo, tady je pana kolegu. Yes, je pravda, že byly možná loděnici, ale hlavně tady zabili učňovské školství, což jsem poznal v Třemošnici, když tam byl na DAPu. Bylo tam, je tam učiliště strojírenský, to učiliště chtěli zrušit. Veškeré učiliště, které byly vždycky, tak byly přidruženy k nějakému podniku. Ten podnik si tam vychovával své budoucí zaměstnance, které potom zaměstnal. Ty učňové potom po vyučení měli práci, dostali byt, takže mohli se usadit. A fabrika vyráběla zboží, které mohla jaksi vyvážet za vyšší peníze a prosperovala. Vzhledem k tomu, že po revoluci všechno tohle se začalo rušit, protože to nebylo potřeba, opět se začali tahat zahraniční investoři s pobídkami, kteří měli jediný zájem dělat nás montovnu. Takže kde by bylo potřeba začít opět obnovit učňovské školství, aby učiliště byly součástí dotyčné fabriky, aby si tam vlastně mohli, ta fabrika, aby se tam mohla vychovávat své vlastní zaměstnance a nemusela tahat agenturní zaměstnance do svých podniků. Já jenom stojím v čele asociace, kde není jedna jediná odborná a kde se nám za dobu, co jste jim v čele podařilo, z desetinásobně. A všechno jsou to výroky ze skupiny na hodnotu. Já se, no... Já ještě, jestli si to taky opět z praxe, učňovské školství skutečně je problém, ale problém je i motivace těch učňů. Protože konkrétní případ, učený obor na okrese Havlíčkův Brod, třída 30 žáků, žáci ukončí vzdělání a do oboru z těch 30 odejdou dva. Konkrétní případ znám. To je k ničemu. To může pomůžovat činnosti, ale jestli, že ty lidi nechtějí dělat to, co se tři čtyři roky učí, tak to je špatně. Čili tam je skutečně důležitá obsáhlá reforma a motivovat lidi a takhle by tam říkali. Děkuji. Já si dovolím trošku možná oponovat. Není to tím, že vzdělaní lidé se tak po majetkové stránce, tak po obecné, že Myslíte si, že tím, že bychom se zaměřili na učňovské školství, že by Česká republika bohatla a s ní i její občany? Já si to teda nemyslím. Vážně.
Je to, musí to být vyváženě, ale ono, tady někdo to stáhnul na to učňovské školství, ale ono to není jenom ono, o tom. Já tady mluvím o vyšší přidané hodnotě, na to musíte mít technologii, konstruktéry, vysoce kvalifikované lidi, mnohdy nestačí vysoká škola, ale třeba i doktorát. Ale i těch je málo. Jako ten, přece situace na pracovním trhu je, že nedostatek, jak říkáte vy, vyučení, ale stejně také nedostatek středoškoláků a nedostatek vysokoškoláků. A ten vysokoškolák vydělává, co si tady povídat, mnohem víc. Jo, takže z hlediska, já nevím, třeba státního... Závisí na oboru. Závisí na oboru. Jaký oboru? No, no, dobře, ale i třeba humanitní vzdělání, vysokoškoláci se uplatňují, kde? Ve službách. A tam jsou zase vysoké platy. Jo, takže já si, no, já, jako není to tady moje platforma, je to, myslím, že jste pochopili můj. Vy máte tři základní oblasti jakoby fungování. Buď jste tam, kde se ta přidaná hodnota tvoří, nebo tam, kde se spotřebovává, a nebo tam, kde se přerozděluje. Nemáte li toto vyvážené, tak vám ta ekonomika zkolabuje. Nám se dostává, je to problém, a to zase dobří senátory, třeba stárnutí obyvatelstva, to je třeba ta část je spotřeby, ale příliš mnoho lidí je v tom přerozdělování. Já přirovnávám dotace Evropské unie k tomu, jako když si, že to jsou naše peníze, to nikde se netvoří, na ty peníze se vyberou od obyvatel Evropské unie na daní a nějak se předistribuovávají. A je to jako kdyby jste si dával krev z levé ruky do pravé a ještě polovičku krve přitom rozlil. Jo. Takže nemyslíme si, že tam se někde ty peníze tvoří. Ty se jenom redistribují. A ten aparát na tu redistribuci je příliš velký a to potom hrozí tomu ekonomickému kolapsu. Děkuji za tohle poznámku. To je zajímavé, to zrovna tady tenhle bonmot. Jsem dneska četl na Facebooku pana Hájka. Přestože je, když jste to tam sdílel, jo, já jsem se tam koukal, no, psal, ale, to, ale, takže vypadá to, že tedy vlastně kandidát realistů a KSČM se shodnou v pohledu na dotace. No ale to jsou politici, jo, aby hledali řešení a po případě se shodli. Tam není o tom, aby se politici hádali do krve. Víte, ty sněmovně se někdy odehrává, a já to znám z vlastní praxe, protože se sněmovnou spolupracují roky, že i dobrá věc, když tam někde ta ideologie, že někdo, někoho a nějaká strana se chce vymezit, ta dobrá věc může zabít. To mohou být trošku nápomocní senátoři. Já dávám příklad, moji kandidaturu na prezidenta podepsalo 29 poslanců, ale z 8 politických subjektů. A u každé ty strany najdete člověka rozumného na nějakou konkrétní věc, najdete. A umí se na odbornou věcí dohodnout. Když jim její šéfové nařídí, že si mají vzájemně ničit něco, co je ve prospěch obyvatel. A to ten senát nemá zas takovou úplně povinnost respektovat tato pravidla. A mnohdy s těmi senátory se dá bavit lépe, když je dobré složení senátu, které upozorňuji. Bohužel v tom prosinci se nám nepodařilo prosadit tu změnu ústavního zákona o bezpečnosti ke škodě českých obyvatel. Pojďme prosím dát prostor pro další dotaz publika. Dobrý večer, já jsem tady Tomáš Jilek a mě zajímá jedna oblasti věc, oblasti zahraniční politiky. Jedna věc, o které tady mluvil pan Hynek, pan Blaško, vlastně shoduje na tom, že jim vadí postup Evropského parlamentu proti Maďarsku. Mě by zajímal názor ostatních kandidátů, samozřejmě o tom nerozhoduje český stát, ale zajímá mě váš názor na to dostupní, jestli byste byli pro to, aby řídit proti Maďarsku v tomhle této věci bylo zahájené, a taky zároveň, jestli vám připadá situace politická v Maďarsku nějak problematická, a pokud ano, tak jestli se nebojíte, že něco takového by třeba budou se mohlo odrobit i v nás. Já na to mám jasný názor, já to mě To já si myslím, že to je ale to mě povím k tomu Bobovi právě ten problém. Zajisté se zaregistrovali bezpečnostní konferenci v Praze v loňském roce, já jsem se jí účastnil a tam vzpůst Frederiky Mogherini, ona má takové dlouhé projevy a vy musíte být ve střehu, abyste chytil tu jednu větu, to oni někdy dělají, jak evropský komisaři nebo ty
takzvaní lídři, zaznělo, že suverenita se musí sdílet. To nejde. Vy máte, buď suverenitu máte, nebo ji nemáte. A kdyby v Maďarsku byly neregulérní volby, nedemokratické, tak bych asi byl ten, který by měl to reagoval. Ale oni nebyli neregulérní. Můžu nesouhlasit s tím, co se tam odehrává, ale Maďaři mají právo zvolit si svoji vládu a mají právo třeba tu vládu příště nezvolit. A je pro mě nepřijatelné, aby tady bylo jakési vydírání, ať už Evropskou komisí, většinou to Evropská komise dělá figaně přes ten parlament. Ono se říká, že demokracie někdy vláda menšiny, kdy jsou kvůli nepřipravené většině. A to se tam odehrálo. Proto je pro mě nepřijatelné to, co se odehrálo. A druhá věc. Bezpečnostně sdílíme náš evropský prostor. Kdyby se něco odehrálo v jakékoliv okolní zemi, nás to může ohrozit. A my se musíme vzájemně rozumět, respektovat. A já bych předpokládal, že když nebudeme proti Maďarsku hlasovat, že pak jednou Maďaři nám to vrátí, nám to teda taky možná vrátí. Jo, to je to, co tam vidím, i to bezpečnostní riziko. A já, když se zamyslíte, tak jsme senát, parlament, teď vlastně jsou omezená práva celého parlamentu tím, že když Evropská komise vydá nařízení, nikoli směrnici, kterou máte implementovat, ale nařízení, a vy máte povinnost promítnout do národního práva tak, jak zní, tak o čem má ten parlament hlasovat? Když to neuděláte, tak se vám bude zahájeno nějaké řízení. Takže jsme došli k ne sdíleně suverenitě, ale tomu, co by si říkal Brežnev, omezené suverenitě. Omezené suverenitě. Jo? To rozumíte, jo? Já se mluvám, pana Teslany. Slyšel jsem citát, že politika je umění kompromisu. A já jsem přesvědčen o tom, že na začátku na řadu věcí mají politici různé názory. Ale dokážou si ty názory přiblížit a na něčem se shodnout. Dokážou si dohodnout. A v okamžiku, kdy něco začnete prosazovat silou, prosazovat nařízení, tak to vždycky třeba nejde, ale někdy později vyvolá reakce zpátky. Proto já třeba tohle to bych nepodpořil a naopak si myslím, že se tam mělo víc diskutovat, mělo se najít nějaký kompromis. Ale nepostupovat sebou, to je v politice vždycky špatně. Jakmile určitá skupina bude využívat své v tuto chvíli síly a bude se snažit převálcovat to druhou, je to špatná cesta. Tak jo, je tady někdo, kdo ještě dodá? Obačně řešení tady v tuhle chvíli nejde o válcování. Tady jde o to, že jak v Maďarsku, tak v Polsku podle mě, sice samozřejmě formálně demokratické volby, demokracie ano, ale vnitřně cítím, že tam v obou těchto zemích nastupují autoritativní prvky v té vládě. A proto si myslím, že to, co se dneska děje, ono to není žádné válcování, protože to bude ještě dlouhý proces a stejně v každé členské zemi evropské by se muselo hlasovat o případných postizích vůči konkrétně třeba Maďarsku nebo Polsku. A bude tam zachováno právo veta. Takže to není něco, co bylo rozhodnuto. To je začátek jen nějakého procesu. Já jenom doplním, že já jsem si k tomu taky dělal trošku rešerši. Ta kritika je ze strany Evropského parlamentu. To znamená, není to ze strany Evropské komise. Ale bylo tam prohlasováno, že se ta věc začne řešit. A jako důvody bylo uvedeno umlčování svobodných médií, odvolávání nepohodlných soudců, omezování akademických svobod a zastrašování oponentů. Takže jenom jsem chtěl doplnit vlastně jaká vlastně ta oficiální verze toho, proč situace Maďarsku se řeší. Pan Balšek, reagujeme. Teď se ale přirovnal k tomu, že vás potkám na ulici a řeknu vám, dejte mi klíče od bytu. Já se k vám budu podívat, jak tam žijete. Logicky se stane co? Že mi řeknete, co je vám do toho. Vy mě neživíte, tak co je vám do toho, jestli já tam žiju tak, anebo onak.
jestli manželka je v podřízeném postavení nebo v nadřízeném postavení, jestli děti chodí do kroužku nebo nechodí, co je vám potom, vážený pane. Takže toto je přesně ta záležitost. Kdyby se tam pan Orbán se svými postavil na hlavu, tak nám do toho nic není. Za prvé, někdo mele o nějakých evropských hodnotách. Jaké evropské hodnoty? Když se ho zeptáte, tak vám není schopen říct jedno. Když podívejte se, jak dopadlo vměšování do Libye, jak dopadlo vměšování do Iráku, jak dopadlo vlastně celý to arabský jaro, který si Frantíci s Angličanama zorganizovali, protože jim takzvaně a s Američanama potřebovali napravit hlavu. Protože překážel Hussein, překážel Gaddafi, překážel Dante, jo. A najednou my stojíme před obrovským bezpečnostním problémem. Valí se to sem jak řeka a oni nejsou schopni to zastavit, protože z toho mají tučný nebo přibývají jim konta a chudáci, migranti, co my tady s nima, že jo, a siroci a kdesi, cosi, neexistuje. Tady, jak to říkali v Německu, vy nás nebudete nutit pracovat, my jsme tady hosti, Frau Merkel vás pozvala a my jsme tady hosti. Tak jim ty Němci měli říct, že host a ryba potřebuje smrdí. Jo, takže, jako, a přináší se svoje problémy, to je to samé, jako dneska s Afghánistánem. Já myslím, že to se jako trošku vzdalujeme od toho. Já bych položil taky otázku. A ta otázka zní, myslíte, že, a tvrdím, že máte pravdu, že to řešil Evropský parlament, ale my, kteří víme, jak to tam funguje, tak vždycky to tam postrkuje někdo z Evropské komise. Já když jsem viděl ty sazačky, jak tam flakali, že se podařilo přijmout sankce proti Maďarsku, tak jsem viděl přesně ty fotky těch svazaček, kterých pošili, jak měli radost, že se rozchorávali meze. No, to. Ale měla Evropská komise, alias Evropský parlament, řešit problém Španělska, zásad v Katalánsku? Měla nebo? Bylo ticho. Jo, řeší se Maďarsko. Skutečně se oblastu. Mělo se řešit Španělsko, pánové, řekněte, co si myslí. Podívejte se, já se půjdu k tomu. Já si myslím, že tohle to je debata přesně, která to je, kdyby jsme tady byli ve sněmovních volbách. Ne, ale ta otázka tady padla na Maďarsko, tak já tady dávám to paralel. Dobře, stavuju zpět otázku. U Španělska nezasahovala a u Maďarska zasahovala a jsme u toho. Jo? Takže stavuju otázku, omlouvám se, přesunul jsem to, zazněla tady zahraniční politika, odpověď zahraniční politiky. Víte, ono mezi, rozdíl mezi separatismem a právem na sebeurčení je, jak se to tomu hodí. To je realita. Abych jenom dodal ještě k tomu Maďarsku, jenom takový detail, že Maďaři si ve volbách zvolili, co si zvolili, a to, že Orbán plní svůj volební plán za toho, co Evropský parlament trestat, tak tam je asi něco špatně. Já nevím, jestli já mám třeba na trochu jiný názor, ale to já tady nevolím, mě tady nejsem. Takže zkusme jiný názor. Pojďme. Je nějaký dotaz ještě z publika? Já jinak tady dotazy mám, no, ale chci dát prostor, kdyby... Tak vypadá to, že... Tak tamhle ještě vzadu. Já jsem musel pořád. Učím na tady škole, jsem v těch malých hlásím, co jsem šli po škole. Učitelnost práce, vážně se nasvíčuju. Prosím vás, jenom musím chtěl říct, že je to nesmysl, ale chci jenom otázku. Když jsem toho senátu, tak senát má v pravomoci, že dále bude poslanecký sněmovně vlastně kandidáty na veřejného ochránce práv, na ombudsmana, pokud si nepletu. A mě zajímal názor ne na ty kandidáty, pokud se navrhne, ale spíš na ten úřad jako takový samotný, protože podle mě ten úřad je úplně zbytečný a paní ombudsmanka Šabatová podle mě je anti ochránce práv. Takže já bych chtěl zeptat, jestli ten úřad vlastně má smysl. Tak bych se třeba pana Tesla, protože ODS hodně mluví o tom, že by udělal problém v byrokracii, že byla u vlády, se to nepovedlo, ono je hezký o tom mluvit, ale já bych byl rád nějaké konkrétní čísel, třeba
jestli by ODS, jestli o těch postavení nemá ODS, ale sice ODS přemýšlí o rušení nějakých konkrétních úřadů a já bych navrhnul třeba ten konkrétní úřad ombudsmana, který je prostě, myslím si, že je absolutně zbytečný. Já děkuji za dotaz. Přiznám se, že činnost ombudsmana neznám tak podrobně, abych ho mohl ohodnotit. Stává se mi, že na město nám přichází někdy rozhodnutí ombudsmana, s kterými nemusíme pracovat, které respektujeme a těžko říct, jestli to je zrovna ten konkrétní úřad, který by měl být zrušen. Ale je pravda, že řada ministerstev, které máme v naší zemi, tak jsou doslova přebujelá a určitě by tam těch zaměstnanců mohlo být podstatně méně. Jenom se pobíjeme třeba za poslední 4 roky, kolik státních úředníků přibylo. Já mám dotaz na pana Tesla nebo na všechno? Tak jsem vybral pana Tesla, tak můžeme teď vědět. Já bych pro paní Šabatovou určitě nezvedl ruku. Domnívám se, že ona ten úřad dostala do situace, že si ho nikdo neváží, ani ho nerespektuje. A je otázka, jestli vůbec, kdyby tam přišel někdo rozumný, kdo by vykonával tu práci, jak ji vykonávat má, ho dokázal zvednout na tu úroveň, aby ho lidi respektovali. Jestliže ne, tak lepší takový úřad není. Já tady si můžu říct, zkušenosti zase musím říct naopak, že s tím úřadem není tak úplně špatná zkušenost, protože třeba jediný se dostal cest. Když se řešili cesty po pozicích, tak jediné jediný ombudsman ještě přicházející, tak tomu vydal judikaturu a zastal se toho, zastal se, jak by to vlastně mělo vypadat, tak bylo jediné. Takže to není podobně zrovna úřad, který by byl na zrušení, ale takovou osobní a velice aktuální zkušenost mám s úřadem pro dohled na hospodaření politických stran hnutí a nezávislých kandidátů, který teď se osobně potkávám. To má podporu. Když jsme minule na tom semináři řešili, že na plakátě vaše jméno musí být třikrát, a to je to hlavní, že úplně jedno jste máte napsaný, ale že vaše jméno tam musí být třikrát, jenom prostě to děláte špatně, tak už jsem to prostě nedržel, musel jsem odejít. Takže to je úřad, kde si myslím, že by zrovna byly velké rezervy. Ještě někdo se chce vyjádřit k tématu, případně úřadu na zrušení. V tom případě obrátíme list a já tady mám další dotaz. Já teda ho nejdříve budu směřovat na pana Hinka. Nicméně pan Hinek tady mluvil hodně, takže já věřím, že potom přihraje na další hráče. Mě právě zaujala jedna věc. Vy jste na jedné straně vlastně zastupujete firmy, které potřebují vyvážet, prodávat zboží do zahraničí. Na druhé straně jste kritikem Evropské unie. Takže jak vy chcete vybalancovat vlastně tyhle dvě protichůdné tendence, protože co si budeme povídat, Evropská unie je zárukou vlastně fungujícího vývozu naší ekonomiky. Takže jak byste tohle balancoval a potom na další kandidáty, kde vidíte pozici České republiky v evropském prostoru. Takže poprosím pana Hinka. Jako nepochopil jsem a neznám jediný argument, proč by Evropská unie měla být garantem dobrého vývozu. Ale to je na debatu na hodinu o řekněme exportní politice a tam se cítím být docela silný. Ale já apropos nejsem tím, kdo destruuje Evropskou unii. Naopak. Ničí ty, kteří dělají hloupé věci v Evropské unii, protože tím ta unie ztrácí důvěru. Co se třeba týče zemědělské politiky, tak zemědělská politika tak, jak dneska se snaží unii změnit, to znamená přesměrování dotační politiky, protože je postavena dotační politice a nejde to změnit ze dne na den, no to opravdu ne. Ve prospěch malých proti velkým, tak teda v současné době to blokuje Česká republika. To znamená, evropské dotace do zemědělské politiky by měly být především určeny na krajinotvorbu a rozvoj drobného zemědělství. Umím doložit, jak je to ve Spojených státech, protože to mám ty různé. Pojďme se na té otázce. Čili já říkám, hloupé věci z Evropské unie neimplementujme, ale jsou ty věci, které dávají smysl, tak proč ne? Ale není Evropská unie žádným garantem. Žádná Evropská unie vám nepomůže k tomu exportu, naopak, my bojujeme v konkurenci proti
velkým nadnárodním koncernem na třetích trzích. Dobře, tak já neříkám, že Evropská unie vyloženě třeba pomáhá. Nicméně, kdybychom nebyli v Evropské unii, tak naše situace by určitě nebyla lepší. To se snad shodneme. Nebo ne? Když to nevyzkoušíte, tak to... Bavíme se tady já říkám, nedělejme hloupé věci a neimplementujme hloupé věci z Evropské unie. A když mi někdo říká, že jsme si odsouhlasili vstup do Evropské unie, my jsme hlasovali pro vstup do úplně jiné unie. Tam bylo právo veta daného státu, tam ta suverenita byla garantována. Lisabonská smlouva změnila Evropskou unii, ale úplně. Ale to by zase bychom se dostali na novou debatu, protože vím, jak byla argumentovaná Evropskou komisí Lisabonská smlouva, mluvilo se o technologických a technických podmínkách, aby nějaká země nezneužívala přijetí standardizace a ve finále to dopadlo tak, že je vám tady vnucováno něco. A když jsme u té zbraňové směrnice, víte všichni, že zbraňová směrnice, to je ta směrnice omezující práv občanů držet zbraně, byla je jako směrnice vnitřního trhu. Argumentačně, že jde o bezpečnost, jenže v oblasti bezpečnosti mají národní státy suverenitu, tak to komise podvodným způsobem vzala jako směrnici vnitřního trhu, čili směrnice vnitřního trhu upravuje počet nábojů v zásobníku. Tečka, už nebudu mluvit, to bych mohl odpátit na to. Na to navázal. Podle mého názoru členství v Evropské unii je jednoznačně pozitivní, ale samozřejmě jsou věci, které je dobré zlepšovat. Například směrnice. Jakákoliv směrnice přijatá Evropským parlamentem je jakýsi doporučení té členské zemi, aby ho implementovala do svého právního, do svých zákonů. A bohužel u nás se ukazuje, že mnohdy jsme papežtější než papež. A ještě vlastně tu směrnici zpřísňujeme, místo aby jsme si ji vyložili tak, aby vyhovovala našim vnitřním podmínkám. Já říkám jednu věc, že pokud si myslím, že to, co se na mě chystá, je prostě proti mně, tak řeknu, vytvořili jsme směrnici, ale já ji provádět nebudu. A oni zase začnou jak Macron. A že budete agresi, co si prostě je to k ostatečnosti se tomu molochu bruselskému postavit a říct, vážení, tady dost, toto je naše parketa a vy nám do toho prostě mluvit nebudete. Říct, a co uděláte, hoši? Pošlete na nás tanky, který nemáte? Pošlete na nás armádu, kterou nemáte? Tak co vlastně nám uděláte? Neuděláte nám vůbec nic, že nám zatrhnete dotace? My vám zase zdaníme ty vaše odvody, co jdou odsaď těch 350 miliard. To, co jsme udělali, tu pitomost, jak tady o tom říkal kolega, my jsme prodali všechno, co jsme prodat mohli. A on stál z toho určitě řekne, komu patří vodovodní řad. Hlavičko je pro městu, nebo respektive... A komu patří úpravna vody? Která úpravna vody? No. Obci. Kde? Tady. Si myslíte třeba upravovali, že je hlavičko je pro ně. No. Všechno patří společnosti, kterou tvoří pouze nebo z významné části města a obce. Čili hlavičko pro... Dobře, tak to je. Hlavičko pro ty je příklad, kde jsme neprodali věci, které byly velkou chybou, ale pak jsme si je nechali a myslím si, že naši přeci, mluvil jsem o tom teď, jsem zrovna s panem starostou Šaránkem, který je jeden předchůdce, zítra má 80. narozeniny, tak jsme se o tom bavili, že udělali velmi dobře, že tohle to neprodali, jak to udělali v řadě obcí a dneska nesmírně naříkají a platí těžké peníze za to, co bylo jejich. Teď řekněme, že jo, tady je ta voda, tady se to dopravuje uživateli. Voda, z toho se berou veškerý zisky a malinká část vlastně tím pádem, že se to prodalo, tak se nemůže investovat do toho, jak už se tady říkal, aby se ty vodovodní řady dávaly do pořádku, v Praze to mají. A
Uznávám princip základních svobod, kterých, na kterých to stojí. Myslím si, že by to mělo končit v okamžiku, kdy každý stát má svou svrchovanost a nemělo by to dospět do situace, kdy bude jeden evropský stát. To pro mě aspoň už je někde za. Myslím si, že Česká republika by měla být vždy svrchovanou zemí. Já teda můžu taky, takže určitě jsem zastánce Evropské unie, ale trošku to vstupuji do technickou, vrátím to zpátky sem do Ličko Brodu, musím zareagovat na pana Henka, když říkal, že by zemědělství mělo to hlavně, že bych říkal krajno pro hodnou, to mi připadá, že to je úplně, úplně mimo místu, protože ty zemědělství by nás hodně mělo mělo živit a uživit. Já mluvím o rotaci. Já mluvím o rotaci, které primárně tak, jak to je koncipováno, by mělo jít jakoby do krajinotvorby. To znamená, že nejedete kolem řepky, řepky a řepky, jo? Ale víte, já jsem myslivec, já musím to dělat. Vlastně, nevím, jak hodně naštěvujete zemi, když jste někdy si tom tady v tom senátním kůru, jestli jste hovořil s někým nebo nehovořil, protože ty hodně ty údaje jsou malinko jiný, co říkáte vy. Ale ještě mě zajímalo, ale to by já se nevěděl zůzem s vámi, ale říkáte velký podnik, co si představujete velký podnik? Máme zemědělský podnik, který má 1500 hektarů. V té novele směrnice je přesně definováno to číslo a nevím moc hlavy, to bych jako no, tak to bylo to. Takže pro nás zemědělství je zásadní, že mám tady zabíjí nás tady živý a zemědělství. No je pro všechny je zásadní, že lidi živí, jo, ale já mluvím o dotaci. Tak ještě někdo bych se nemohl dokázat, prosím mě. Pane Evropské unii, jednu věc. Já jsem byl 3 roky v Kanadě. Už v době, kdy jsme vstupili do Evropské unie, můžu vám říct, že za moře nás obdivují, jak máme Evropskou unii uspořádanou a ukazujeme Spojené státy, jak by to vypadat nemělo. Takže já jsem hrdý na Evropskou unii, já jsem hrdý na to, že tady nesmí každý nosit zbraně, prosím asi pana generála. A buďme na Evropskou unii hrdí a tohle, to, co se tady teďka předvádí, tak to je to, co musím říct, ty Evropské unie dostávat. A je to dobře, že se o tom diskutuje. Ale ta Evropská unie sama o sobě je nádherný projekt, nejlepší na světě. To je moje zkušenost. Já bych jakoby neubránil se, abych si to neokomentoval. Ten problém je, že nikdo nás v Evropské unii drží. Není to, že by nám bylo vyhrožováno. To, je to prostě o tom, zda máme vůli se účastnit toho klubu, nebo ne. Musíme zvážit pro vás proti státovou Maďarsku. Maďarsko, když vstupovalo do Evropské unie, tak muselo přijmout, musíme prostě zjistit, někam vstupujeme, tak jsme v nějaké partě, musíme držet ty pravidla ty party. Nemůžeme dělat čvejchat a přihrávat si jenom to, co se nám hodí, a pak dělat takový, my nechceme tyhle ty věci a to ostatní si dělají, tedy vše. Přece nejde, jedno musíme v Evropské unii, tak musíme držet basu. A tu basu máme držet tak, že u toho budeme mluvit. V Bruselu máme se zvolit europoslanci, kteří u toho budou umět mluvit. No a to zase není záležitost senátu. Protože tady se tam bavíme už o věci, které se vůbec nebudeme mluvit. Víte, když budete zvolen do senátu, nebo já, nebo kdokoliv z nás, tak nás volí občané v této zemi, v tomto regionu. Nevolí nás Francouzi, nevolí Španělé. Já za sebe říkám, že musím hájit zájmy těchto občanů a ne nějaké zájmy jiných občanů. Tečka. No ale to hájení přece musíme dělat. Tohle to je krátké zrakové stanovisko, pak ještě to dlouho zrakové, které musíte dávat do celku té Evropské unie. Ta musí třeba konkurovat s Spojeným státům, ta musí konkurovat Rusku. My si přece nemůžeme dovolit tady, aby nám tady uhýbali politici a nadbíhali Rusku nebo Číně. Když jsme Evropská unie. Ale nejvíc do Číny jezdí paní Merkelová, Francouzi mají Čínou podepsanou významnou dohodu o spolupráci, ale to je zase na nějakou diskuzi. Pan Šení se hlásí. Teď už se začínáme odpovědět, ale já s panem Žďárským bych tady souhlasil,
protože někdy to u nás vypadá tak, že ve vztahu vlastně k Evropské unii, zejména třeba mezi úředníky na ministerstvech a nebo ty, co mohou diskutovat třeba na úrovni Evropy, tak jsou takové dvě fáze. První fáze je, počkáme, co tam vymyslejí, a pak je druhá fáze, co to zase vymyslí. No, a ta diskuze, která vlastně mezi tím má být, tak někteří se jí třeba neúčastní, nebo prostě mám takový někdy pocit, že u nás je to vlastně v těch krajnostech někdy. Tak. Publikum dostalo dotazy, já jsem tady taky mluvil víc, než jsem možná měl. Máte nějaký dotaz, jakoby z kandidáta na kandidáta třeba? Co by vás, co byste chtěl povědět třeba i protivníkovi? Pokud ne, já bych měl jeden dotaz tady na pány, kteří současně kandidují na starostu, tak se chci zeptat, jestli si nemyslí, že dva lidé, starosta a senátor by se věnovali více té své činnosti, ať už to starosta nebo senátora, než by to dělá jedna osoba. Já teda ještě než, já se to jenom stoupím s krátkou statistikou. Je to poměrně častý jev totiž. Máme tady vlastně pan Ruský, pan Teco, stejně tak pan Hinek taky kandiduje do zastupitelstva obce, nepletuli se. Ale já nejsem starosta ani... Nejste na prvním místě, Na kvůli máte nejste starosta. Já jsem na čtvrtém místě. Děkuji, já jenom to byla čistě starosta. Moje ambice starostovské nejsou lepší. Protože já nechci práci dělat naplno. Jasně. Takže pan Hinek jenom jakoby čistě statisticky je na čtvrtém místě. Paní Orgoníková, která tady není, myslím, je taky na prvním místě, takže taky kandiduje na starostku. Pan Trčil taky kandiduje na starostku. Takže jakoby je to docela symptomatické pro Vysočinu. A teďka už teda nechám zareagovat. Takže tak já jsem první. Já jsem nad touto otázkou velmi dlouho přemýšlel. No, skutečně radil jsem se s kolegy nebo se známými v Senátu a hovořil jsem s těmi, kteří to dneska vykonávají. A je řada příkladů napříč politickými stranami, že je člověk senátor a zároveň je starosta. A ta odpověď, kterou jsem od nich dostal, tak jsem slyšel, že se to zvládnout dá. A naopak, že je to ještě přínosné pro to dané město a pro ten senátní obvod, z kterého ten člověk pochází. Já si to v případě, že to vyjde, tak si to nejdřív musím vyzkoušet. Musím si potvrdit, že to skutečně můžu dělat. Ale to, co slýchám, takže to je přínosné jak pro město, tak i pro ten senát, protože snáš a přenášel ty zkušenosti, protože si je sám zažíval. Za mě určitě výborná zpětná vazba, protože by to tak mělo být, že by obvod měl zastupovat lidi z toho regionu a podle mě to jde, kde to zvládnout. Já jsem to dostal z malé obce, takže by to asi o to bylo snažší. A myslím, že to mělo být jednoznačně výborné. Tak já váhám, jestli mám pokládat ještě další otázku, kterou bychom se dostávali do dalšího tématu. A nebudu dát poslední na odlehčenou. Takže řekněte, možná projevte se. Slovo na závěr. Dobře, tak já bych to ještě spojil. Tak každý slovo na závěr a poprosil bych, musíte, tip na postupující do druhého kola. Tak na pořadí asi na vás. Tak, pane Hníkovi, vy jste to navrhnul, to slovo na závěr. Dobře, nemám s tím problém. Za sebe mohu říct, že budu-li zvolen senátorem, tak budu pomáhat každému starostovi bez ohledu na to, z jaké politické strany je, tady plánu starostům, když budou něco potřebovat, budou mít jině dobře otevřené. A na závěr bych z vás ten tip, ten je jasný, postoupí dva. A na závěr bych vás chtěl pozvat zítra ve 3 hodiny na politicky a politickou akci. Prosím vás, nebude to opravdu politická akce, bude to přes této krásné knihy. Jmenuje se Pilotem krále Anglie. Je to o 5 operačních pilotech zde Havlíčkobrodska, kteří lítali v královském britském letectvu. Prozradím to, co vás může čekat, bude tady Spitfire na náměstí.
Kštít to budeme starou mysliveckou. Já jsem myslivec, táta byl myslivec, děda byl myslivec, čím jiným to můžu kštít. A bude tady pro děti pár zajímavých atrakcí a pojímám to opravdu naprosto a politicky. Můžete se se mnou bavit o čemkoliv, a radši ne o politice, o normálním životě, je svátek. Takže na to budeme. Já bych navázal, když já bych byl zvolen, tak bych byl senátorem na plný úvazek. Žádné zaměstnání, další podnikání, dozorčí rady, trafiky nebo kumulace funkcí. Prostě dělal bych to naplno. A ještě bych taky udělal takovou pozvánku na sobotu, tentokrát 29. září. Připravuji se Železničním muzeem v Pardubicích, Kosicích, Pardubic, cestu motoráčkem napříč regionem, napříč městy, venkovem, kolem Železných hor, pojedeme přes Chrudim, Slatíňany, Chrást, Hlinsko, do Chotěboře, do Havičkova Brodu se bohužel už nedostaneme z časových důvodů, takže z Chotěboře se potom budeme vracet zpátky. Takže 29. zvu všechny, aby jeli, pojďte s námi. Takže ten tip to asi já to asi těžko dal odpovědět. Ale na Stavnické 7, Canon AS 14, všichni na svých letácích a na svých kampaních prosazují, jak ten náš kraj je obrovský zájem. Takže já to taky přál, já bych si přál, aby tenhle zájem u těch všech 14 zůstal i za 14 týdnů, pak zůstal u toho jednoho. A je to začal taky krásný pozvání, tak já to malinko odlehčím. A vás taky pozvu k nám, u nás jako hasiči si trochu provozujeme hospodu a teď zrovna mám službu, takže když jste v sobotu nudili, tak v 7 hodin možnici tam určitě najdete. Za pultem. Děkuji. Tak, další slovo na závěr. Tak to, pan Blaše. No, chci vám jenom k tomu říct. Já se domnívám, že senátor skutečně by měl být člověk, který by měl tu svou práci vykonávat na plný úvazek a veškeré vedlejší aktivity, ať už se nazývají jakkoliv, podívejte se na pana hejtmana Haška a další takovýhle, kteří zvládají 20 funkcí a přitom ten má 24 hodin. Jako v rámci jsme říkávali, no, dobře, tak když nebude spátek, je to 32, když si odpustíš vůbec snídaní a večeři, tak je to 35. No, jako, sorry, tomu nevěřím. Takže na plný úvazek. Na závěr bych chtěl říct, že skutečně mně se spousta věcí nelíbí a některý jsem tady řekl a kdybych byl zvolen senátorem, tak do nich budu hlava nehlava, protože to je skutečně to, co důvodu naši krásnou malou republiku prostě jistí a to, co prostě nám neprospívá. No a přeju, žádný příklad nebudu, přeju svým protikandidátům a těm zbychům. Děkuji. Prosím, pane Čelské. No tak já samozřejmě budu typovat, že při 14 kandidátech je velmi, velmi těžké. Já mám dva cíle, co by senátor, a chci vás teda pozvat k tomu druhému, který najdete na všech letácích. Já nemám žádné plakáty, mám jenom letáky. A to je, že budu rozdělovat 10,5 milionů senátního platu. A zvu všechny, můžete se na mých webových stránkách i přihlásit k tomu, jak to rozdělit, jak to na tohle to vypadá. Takže chtějte volit. Prosím, pane Hájka. No tak senátorský na plný vozek samozřejmě. Slibovat nic nebudu, všechno je slibem na plakátech. Všichni slibují, tak nebudu nic slibovat. Snad jenom, že budu jezdit po svém regionu, den co den, pokud nebudu sedět v Praze na jednání a budu se zajímat o problémy regionu, o jejich řešení a o splnění toho, co se lidé přejí. No a typovat taky nebudu, nikdy jsem netypoval, tak to nechci porušit prostě.
Děkuji. Já ještě k tomu typování asi k tomu taky nebudu vyjadřovat, protože za jistých okolností může vyhrát ten nový senátor už v prvním kole. Ale já, mě trápí to druhý kolo obecně, protože ta účast voličů je hodně malá, když si vezmu, že někdy nepřijdou v druhém kolo ani dva z deseti voličů. Já bych to druhý kolo zrušil. Na mě jako na starostu se obrací řada občanů, kteří chtějí pomoct při řešení svých problémů. A já, pokud je to mé kompetenci spolu se svými kolegy, tak se jim snažím na pomoc. Ale jsou situace, kdy je to ve věci státních institucí a tam je potom potřeba pomoc poslanců a senátorů. A já, jestliže budu zvolen do senátu, bych chtěl svým kolegům starostům tu pomoc nabídnout, aby mohli vycházet vstříc svým občanům, aby mohli pomáhat. Budu je poslouchat v jejich názorech a budu se snažit, pokud to bude možné, jejich názory uplatnit v praxi a v zákonodárství. Dneska jsem se setkal s jedným voličem a ten mi říkal, pane starosto, já budu volit člověka, který je na Vysočině žije, který ho znám delší dobu, od kterého vím, co mám čekat, a nebudu volit člověka, který je on použil slova Vysočinu jenom projíždí. Takhle by to řekl. Jo, čili já házím taky, zvu vás k volbám, zvu vás i k prvnímu, tak druhému senátnímu kolu a říkám, volte moudře, skutečně volte toho, komu věříte, kdo má vaši důvěru. Děkuji. Takže díky za účast na dvou stranách. A já bych chtěl na závěr úplně poděkovat za organizaci, moderování, že se tahle věc uskutečnila. Já tak prvnou smykám klobou, že jste našel čas, svým způsobem odvahu a že se tohle odehrálo. A chtěl bych vám tady dopředu dát jeden výtisk. Jako poděkování za to, co jste udělali. Protože to byl skutečně profesionální výkon. Já bych vám skutečně mohl dát jenom svoji reklamní propisku, protože jsem se nemám a smekám před vám, že vám to dobře bylo. Tak pro mě to je koníček, takže já jsem si to užil. Díky za účast. Děkujeme.